Vážení členové zastupitelstva města, vážení občané, v souladu se zákonem o obcích číslo 128/2000 sbírky zahajují páté zasedání zastupitelstva města v Rychvádě, na které vás všechny srdečně vítám. Mohu konstatovat, že jednání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Dnešnímu zasedání je přítomno 13 členů. Pan Budník se omluvil, paní Šilerová, takže teď je momentálně přítomno 14 členů. Zastupitelstva města, což je nadpoloviční většina, takže jsme schopni se usnášet. Pojďte si sednout. Tady. Vedle paní Muchové. Zápis předchozího jednání byl opraven dle připomínek, ověřovateli ověřen a vyložen na sekretariát městského úřadu k nahlédnutí. Nyní je u zapisovatelky dnešního jednání. Pracovní předsednictvo tvoří rada. Jedno vyhotovení materiálu zastupitelstva města je k nahlédnutí u tajemníka městského úřadu. Pro dnešní zasedání zastupitelstva navrhuji tento pořad. Za prvé, pořadové a organizační zabezpečení pátého zasedání zastupitelstva města Rychvald. Za druhé, kontrola usnesení. Za třetí, zpráva o činnosti rady města. Za čtvrté, zpráva o činnosti finančního výboru. Za páté, zpráva o činnosti kontrolního výboru. Za šesté, souhrnná zpráva o vyřízení dotazů ze čtvrtého zasedání zastupitelstva města Rychvald dne 10.6.2015. Za sedmé, zásady pro poskytování účelových i neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald. Za osmé, bezúplatný převod nabytí části pozemku parcelní číslo 6831/1 v katastrálním území Rychvald do vlastnictví města Rychvald. Za deváté, úplatný převod nemovitosti pozemku parcelní číslo 5043/1, jehož součástí je i budova číslo popisné 476 na ulici Orlovské v Rychvaldu, pozemku parcelní číslo 5043/3 a pozemku parcelní číslo 5044. Všechny v katastrálním území Rychvald, jedná se o pekárnu. Desátý bod programu, vyhlášení záměru na převod pozemku parcelní číslo 4066/2 v katastrálním území Rychvald. Za jedenácté, návrh změny podpory ke snížení věkové hranice odchodu do důchodu o 5 let u pracovní skupiny horníků, kteří nastoupili do dolu po 31.12.1992. Za dvanácté, diskuze. Má někdo doplňující nebo pozměňující návrh? Dávám teda hlas. Tady. Prosím. Já bych chtěl s dovolením jenom podotknout, že pan Budník je nepřítomen, takže by se asi měl určit ověřovatel zápisu jiný. Nebo to není budu, to nutné? To teprve k tomu organizačním záležitosti přejdeme. Takže má ještě někdo nějaký pozměňující, doplňující návrh? Dávám teda hlasovat o programu tohoto zasedání. Kdo je pro? Děkuji. Dále doporučuji hlasovat o každém návrhu samostatně. Kdo je pro? Prvním bodem dnešního programu je pořadové a organizační zabezpečení pátého zasedání zastupitelstva města Rychvald. Rada města v Rychvaldě doporučuje návrhovou komisi v tomto složení. Pan inženýr Ladislav Sitko, pan inženýr Miroslav Pěkřímek a pan bakalář Jiří Absolon. Má někdo doplňující, pozměňující návrh? Dávám hlasovat, kdo je pro? 14. Děkuji. Rada města v Rychvaldě doporučuje ověřovatele zápisu z dnešního jednání, a to ve složení paní inženýrka Jana Máchová a pan David Kubas. Má někdo doplňující nebo pozměňující návrh? Dávám hlasovat, kdo je pro? Zapisovatelkou dnešního jednání je paní Jana Kiková. Skrutátory jsou paní bakalářka Jana Krasňanová a paní Věra Vašíčková. Tímto je první bod pořadu vyčerpán. Nyní druhý bod jednání a to je kontrola usnesení a dávám slovo panu místostarostovi, panu Tomáši Gulčíkovi. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Kontrola usnesení. Ve sledování jsou body 22/10, písmeno B. Zastupitelstvo města ukládá radě města informovat zastupitelstvo města o rozhodnutí, která učiní valná hromada společnosti služby města Rychvald
společnost SRO při každém zasedání zastupitelstva města. Ve sledovaném období, to je od 11.6.2015 do 9.9.2015, se uskutečnila jedna valná hromada společnosti. Na valné hromadě společnosti SMR, společnost SRO, konané dne 17. srpna 2015, byly projednány výsledky hospodaření společnosti za první pololetí 2015 a ve druhém bodě valná hromada vzala na vědomí návrh dlouhodobého záměru společnosti s cílem postupného snižování ztráty vzniklé v minulých letech. V bodě 10/7 ze dne 12.12.2012 zastupitelstvo města ukládá místostarostovi pravidelně na jednáních zastupitelstva města informovat členy zastupitelstva města o stavu a konečném dořešení případu týkajícího se návrhu odkupu pohledávky za společnosti služby města Rychvalt společnost SRO. Stav ke dni 9.9.2015 je takový, že na základě dostupných informací se v této době ve věci nic nezměnilo. Další bodem je nabytí části pozemku parcelní číslo 4749/1 v katastrálním území Rychvalt do vlastnictví města Rychvalt. V bodě 414 písmeno B zastupitelstvo města ukládá starostovi města ve jednání s novým vlastníkem odkoupení společnosti pozemku parcelní číslo 4749/1 v katastrálním území Rychvalt. Dne 24.6.15 byla společnost Financial Fund AS písemně vyzvána k projednání odkoupení pozemku. Od té doby se neozvala a není na ně další nějaké jiné spojení, takže stav nulový. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí kontrolu svých přijatých usnesení. Děkuji. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, dávám teda hlasovat, kdo je pro kontrolu, tady tento bod, kontrola usnesení, kdo je pro? 14. Děkuji. Dalším bodem programu je zpráva o činnosti Rady města a požádám opět pana místostarostu. Zpráva o činnosti Rady města. Rada města Rychvalt od minulého zasedání zastupitelstva města Rychvalt jednala celkem 6krát a na to na svém 20. až 25. zasedání usnesení jsou k nahlédnutí na webu. Návrh usnesení zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti Rady města. Zahajuji rozpravu. Pan zastupitel Pavlík. Já bych se rád vyjádřil k pár věcem, které byly na radě, ale vám takový dotaz. Máte někdo z zastupitelů problém s tím, že můj příspěvek by byl o něco delší než je standardní příspěvek 3-minutový, zhruba 8-minutový? 8 minut, abych to nemusel nějakým způsobem rozdělovat do samostatných celků? Dobře. Jako mám dát hlasovat, jestli chceme porušit jednací řád? Nepotřebuji hlasovat spíš, jestli někdo má vyloženě... Uvidíme, pane Pavlíku, zatím. Tak, dobrý den ještě jednou. Týká se to usnesení Rady města. Týká se to věcí, které projednávala Rada města. Dobře. Ano. Rád bych využil možnosti a vyjádřil se k jednání Rady města u bodů, které mi přijdou podstatné. Jedná se mi o reakci Rady města na občasník Náš Rychvalt, který zpracovává část opozičních zastupitelů, včetně mě. Musím s potěšením konstatovat, že po postupu, jakým bylo v březnu 2015 zvoleno nové vedení radnice, jim minimálně nevyšla jejich oblíbená taktika mlžení a mlčení o nepopulárních věcech s tím, že takto se občané nedostanou k informaci a hezky pomalu se na vše zapomene. Jak bylo dříve zvykem, jen si zde připomeňme například veřejné prohlášení ČSSD z 11.3., že se vyjádří k důvodům, proč vypověděla koaliční smlouvu a dodnes čekají občané marně.
Rada města se opozičním občasníkem na Rychvald zabývala na svém jednání v průběhu 22. zasedání Rady města Rychvald dne 20.7.2015. Protože bohužel zápis tohoto jednání je velmi strohý, mohu pouze předpokládat, že výsledkem jednání byl článek starostky Kapkové v srpnovém čísle Rychvaldského zpravodaje. V tomto článku se lze snad jen pousmát jejímu rozdvojenému myšlení. Neustále zdůrazňuje, jak nechce rychvaldský zpravodaj využívat ke své obhajobě, ale následně to na celé půlstraně činí. Využívá tak časopis sloužící k informování občanů a který je placený z prostředků města pro svou osobní potřebu a politický lobbying pod zástěrkou nutnosti očištění svého dobrého jména. Je to opravdu skvělé vidět a občané to určitě náležitě ocení, že za cizí peníze osočuje lidi s odlišným názorem. Občasník náš Rychvald alespoň netahá peníze z kapes občanů. Je plně v režii nadšenců a příznivců, kteří mají jediný cíl, a to zpřístupnit občanům i alternativní pohled na situaci ve městě a ukázat jim, že existují cesty, jak působit na vedení města, aby skutečně pracovalo pro občany a nejen pro sebe. Samozřejmě chápu, že toto se vám, paní starostko, líbit nemůže, protože jen těžko se dělají některé věci, když vám občané vidí pod prsty. Jako nejpodstatnější k občasníku náš Rychvald pak považuji za nutné ještě uvést, že by pravděpodobně nevznikl, kdyby se po březnovém znovu zvolení staronové rady neukázalo, že opoziční zastupitelé nemají šanci k otištění svých glos a názorů v oficiálním časopise města. Stalo se to jak přímo mně, kdy mi nebylo zveřejněno osobní prohlášení k situaci z 11. března 2015, a to bez jakéhokoliv zdůvodnění, tak dále článek zastupitele starostky o policii, kde jste mu pouze poslala e-mail, že otištěn nebude. Pak se ale nedivte, že vzniká občasník náš Rychvald, kde se informace necenzurují. Nicméně, příspěvek dost ale bylo obecného vyjádření a pojďme si podrobněji rozebrat, čím se starostka Kapková hájí v městském časopise a kolik pravdy je na jejich tvrzeních. Starostka tvrdí, a zde cituji doslova z časopisu, zjednodušeně se dá říct, že nic, co náš Rychvald píše, není pravda. Sám mám v našem Rychvaldu 8 článků, či spíše krátkých glos k dění města, a rád bych teď tady společně s občany města našel ty lži, které v nich jsou. První článek se týká likvidace mazutové kotelny a oprava školní tělocvičny. Na základě tohoto článku mě starostka Kapková obvinuje ze lží. Opět cituji. V Rychvaldě jsme často byli mezi koalicí a opozicí rozhádaní, ale nikdy jsme veřejně nešířili lži. Pan zastupitel Pavlík to ale v občasníku náš Rychvald bezostyšně dělá, například tvrzením, že likvidace mazutové kotelny nebyla až tak výhodná, protože město získalo z dotace jen 1,4 milionu korun. Tady bych rád apeloval, paní starostko, pokud máte i přes vaše zkušenosti problém s porozuměním psanému slovu, nestyďte se a klidně mi zavolejte, rád si vyšetřím čas a vysvětlím vám podstatu textu. Nebudete mě pak alespoň napadat nesmyslným tvrzením v důsledku nepochopení obsahu článku. Já se v něm nezmiňuji o celkových nákladech, včetně odkupu budovy, ale jen o likvidaci. V době psaní článku jsem měl částku 1,4 milionu potvrzenou z městského úřadu a jediný rozdíl je, že ve finále je o něco vyšší, a to 1 780 000 korun. Musí do toho vstoupit, tady je to neplatná informace, kotelna, likvidace kotelny, dostali jsme dotaci 3 miliony korun. Já se k tomu dostanu. To jako zase nemusíte vstupovat při každém, nebojte se, já dám obě strany mince, já nebudu jenom hanit. A až celková dotace, včetně odkupu, činí 3 miliony korun. Nicméně poznámka o dotaci byla v článku jen na okraj. Hlavní myšlenkou byla má osobní úvaha, na kterou mám dozajista jako zastupitel a občan právo, proč si město svázalo touto dotací ruce na 5 let, když tam mohla stát třeba nová víceúčelová hala, kterou by bezesporu přivítali hlavně žáci základní školy i další občané. Namísto dnes neustále opravované tělocvičny, do které se tak zbytečně nalévají prostředky města. Pokud by se celá akce kolem kotelny nenesla jen v duchu rychlého předvolebního gesta, mohli jste celou záležitost kolem kotelny mít vyřešenou už v roce 2011, kdy se její odkup projednával, a na 6. zasedání zastupitelstva města Rychvald ze dne 14.12.2011. To znamená, že od prvotního záměru do realizace, byť tedy s formou dotace, uplynuly cirka 3 roky a dalších 5 let se teď bude čekat, co s pozemkem dále. Přitom už je i zpracovaný návrh na jeho využití formou víceúčelové haly. Já v článku pouze konstatoval, že mohlo stát za zvážení jít jinou cestou, a vyjádřil jsem svou úvahu, jaká cesta to mohla být. Osočit mě tedy ze lží je jen takový výstřel do prázdna.
V dalším článku jsem publikoval, a tady budu reagovat zase na další zasedání Rady města, článek s názvem TOP 09, ČSSD i STAN hledají cesty, jak Rychval dopustit žilou a namastit si kapsu, aneb zařídíme si to. Chcete mi tvrdit, že skutečnosti uvedené v článku jsou lež? Že není pravda, že radní Sitko navrhl v Radě města, aby byly udělovány odměny členům komise pro posouzení a hodnocení nabídek za účast v hodnotící komisi ve výši 300 korun? Tento návrh radní Sitko přednesl na 13. zasedání Rady města Rychvald dne 27.4.2015 a opět jej přednesl místostarosta Gulčík na 18. zasedání Rady města Rychvald dne 8.6.2015. Nebo mi chcete tvrdit, že je lež to, že i přes informaci od úředníků úřadu, že toto není nikde v okolí, se Rada města shodla na tom, že je nutné hledat cesty, jak by to u nás šlo udělat? Už mimo informace v článku toto opět přednesl místostarosta Gulčík na 18. zasedání Rady města Rychvald dne 18. zasedání Rady města Rychvald, kdy se opět přidal radní Sitko, že jednou z cest by mohlo být poskytnout členům komise peníze formou daru, když už to nejde jinak. To už mi přijde jako naprosté zneužívání systému poskytování darů. Poslední věc, kterou chci uvést k tomuto článku, je to, že pokud mají někteří zastupitelé problém zasedat v komisích bezúplatně, je tady dost ostatních zastupitelů, kteří do toho nešli pro hledání osobního prospěchu a rádi se komisí budou účastnit a pracovat bezplatně pro město jako projev díku voličům, kteří je zvolili. Další článek jenom krátce, kdy jsem se zmiňoval o tom, že ČSSD skutečně do dnešního dne nepodala žádné vyjádření ke svému ukončení koaliční smlouvy. Těžko může někdo tvrdit, že to je lež. Nebo možná někdo už z vás dostal to vyjádření, já o něm nevím. Dalším článkem bylo, kdy se řešila městská policie. V tomto článku pouze shrnují věci z minulého zasedání zastupitelstva města a uvažují o alternativách, které by mohly vést k zajištění větší bezpečnosti občanů ve městě. Dělám to stejně jako mnoho dalších řečníků v průběhu jednání minulého zastupitelstva. Zajímalo by mě tedy, čím v tomto článku lžu. Dále tady máme článek Bezúzdné utrácení nebo plán. V tom článku se pouze osobním zamyšlením zabývám tím, zda bude rozumně naloženo s relativně velkým balíkem peněz, cca 22 milionů, které si koalice odhlasovala uvolnit z rezerv. Na to snad nemám právo, nebo snad starostka Kapková je jediná, která dokáže najít lež i v prosté úvaze? Víc k tomu asi není co dodat. Pokud jsem měl, v dalším článku jsem uváděl, že vedení mlčí o problémech, na které poukazují občané. Opět to byla pouze prostá úvaha. Proč stávající koalice neinformuje občany, přestože se ptají, jaký je průběžný postup ohledně odkanalizování Rychvaldu. Reagoval jsem jen na fakt, že toto patřilo také k dotazům v průběhu jednání minulého zastupitelstva. Opět platí, že na toto snad mám jako zastupitel a občan právo. Využití služebních vozidel městského úřadu. Tady musím jednoznačně říci, že se omlouvám paní Kapkové, co se týče evidence těchto jízd, protože skutečně jsem dostal informaci, která byla uvedena v článku od úředníků, že tato evidence není samostatně vedena. Až teprve, když jsem si následně prověřil ještě smlouvu, měla jste pravdu, evidenci vedete. Nicméně, starostka Kapková hezky účelově v oficiálním časopise města navodila dojem, že jí snad vytýkám neoprávněné používání služebního vozidla úřadu pro soukromé účely, či snad, že za své kilometry neplatí. Hezký pokus, ale článek byl o něčem jiném. O morálce a morálním přístupu k tomu, co můžu a co ve skutečnosti dělám. V článku naprosto jasně uvádím, že pokud jí užívání vozidla pro osobní účely Rada města schválila, je dle zákona vše v pořádku. Jen dávám do kontrastu její pojetí morálky a pojetí bývalého vedení. Já pouze konstatuji, že za našeho vedení jsme dali obě vozidla plně k dispozici pro potřeby úřadu, podle mě by to tak logicky mělo být automatické, a tím odpadly starosti úředníkům, kteří již nemuseli řešit nějaké pořadníky, kdo kdy někam pojede do terénu, když potřebovali. Velice se to osvědčilo a bylo to ku prospěchu úředníků i celého Rychvaldu. Mně osobně nebylo zatěžko nevyužívat služební vozidlo vůbec. I na oficiální akce jsem jezdil vlastním vozidlem a neměl jsem s tím nejmenší problém. Ohledně zmiňované evidence jízd jsem se už paní starostce omluvil, že ta informace byla chybná. Co se týče posledního článku, Rada města asi neví, co schvaluje. Tento článek byl spíše jen odlehčením poukazujícím na fakt,
že noví radní tak spěchali, aby kamarádům v některých spolcích přispěli, že si asi dost nenastudovali materiály, jinak by zjistili, že jim již byla dotace poskytnuta. Nebo i toto byla lež? Sečteno potvrzeno, co říci závěrem jako shrnutí. Myslím si, že to nejsem já, kdo tady lže, kdo tvrdí, že nic, co náš Rychvald píše, není pravda. Zbývá snad jen dotaz na paní starostku, jak přišla na to, že v článcích žu a podsouvá tuto úvahu občanům v oficiálním časopise města. Pokud mi to může vysvětlit podrobněji, děkuji. Děkuji za pozornost. Má někdo ještě k bodu kontrola usnesení Rady města? Pan zastupitel starostka. Já pokud se tedy nikdo nechtěl vyjádřit, já trošičku navážu na pana zastupitele Pavlíka, ale budu velice stručný. Jak už tady pan Pavlík předeslal ve městě tedy v městském časopise, kde paní Kapková píše o... Bavíme se o usnesení rady, tohle bychom, města, pokud by to... Tak... Týkající se činnosti rady města, nikoli vašeho časopisu. Zkuste to, ale o tom časopise jste se bavili, jak pan Pavlík předepsal. Zkusíme ten časopis dát do diskuze, tohle, a dáme to do diskuze na závěr tady toho zasedání. Už myslím si, že tady dobře, to docela odložíme do diskuze. Paní biskupka. No, přiznám se, že já bych moc ráda věděla, kdyby teď, a to není nic, kdo s kým, o čem, pro koho a za koho, kdyby nám mohl Jiří Absolon říct, proč vypověděli koaliční smlouvu ve 4-5 větách. Jasně, já jsem ráda, že já u první volby, jak víte mnozí, jsem věděla, že do 3 měsíců se rozejdete. Že Machiavelli je učebnice státotvorná, neuvěřitelná. A když se tak stalo, bylo mi to takové všecko. Já bych to moc ráda viděla, to není na obhajobu nikoho z nich. Proč jste vlastně vypověděli koaliční smlouvu? Rychle, v několika větách. Pěrné. Jestli mě je slyšet? Je. Já se přiznám, že nemíním reagovat na tyto věci, že jsem něco neřekl nebo neřekl, nebo něco podobného, protože 2 dny mě bombardovala média, včetně české tiskové kanceláře, a to vyjádření zkrátím teď na 1 větu. Rozhodli jsme se, že jak pro ČZ, tak pro obec Rychval toto řešení bude lepší. Víte co, to je řeč jak rozprávka. Já jsem ráda, že je starostkou paní starostka. Ale přesto všechno myslím si, že levice, pravice, střed, kdokoliv by rád věděl proč. Já se pouze budu opakovat. Rozhodli jsme se, že toto řešení je pro obec nebo město Rychval a pro ČSSD v Rychvaldě lepší řešení. To odmítáme. To řešení lepší pro nás, pro občany. Já pokud vím, nebo zažil jsem to sám na sobě, já jsem tu problém s vyřízením zastávky plnění pro Sozavy autobus. Řešil jsem to s panem Sýpkem rok a půl. Tud byly nějaké výmluvy, že to nejde, to je třeba změnit jízdní řád, kde si chcou říct. Dal to pod ruku pan Pavlík a do měsíce stála zastávka. Tak v čem to je lepší to vaše řešení, co jste udělali? Je to 15 měsíců proti jednomu. Podívejte se, já... Necháme to do diskuze. Budeme pokračovat, tady máme program. Já jenom asi... Já si tady to, co jsem napsal ve zpravodaji, asi zatím stojím. Nebudu se jako k tomu vyjadřovat, protože to, co má tady nějaké domněnky a tohle nebudu. To, co se napsal, zatím si stojím a myslím si, že pár lidí, slušných lidí to pochopilo. Já taky nejsem ráda, že vychází druhý časopis. Já ho čtu a myslím si, že je to k ničemu, když se řeší spíš osobní invektivy nebo je nedůvěryhodné pro občany, když ti, kteří byli vyhozeni,
jsou proti těm, kteří tady jsou. To má svou logiku existenční, existenciální, politickou, jakoukoliv. To já chápu. Ale právě proto bych věděla, proč takové ty řeči, je to lepší, není to lepší, to není fér vůči lidem. Já bych to chtěla vědět, v čem je. Pro mě je lépe, když je tady paní starostka Šárka. Pro mě je to lepší. Děkuji. A právě proto jsem tak drzá, že bych chtěla vědět to, co asi všichni, v čem to je, protože by to bylo i seriózní. A nejde mi vůbec o... Pan Pavlík chodí na ten KAM, Klub angažovaného myšlení, a přestože je komunista, hospodin mi to promiň, občas má velmi, velmi dobré připomínky. Jo, já bych, neříkám to ráda, ale abyste věděli, mně fakticky jde o to, aby lidi slyšeli, proč jste se rozešli. Ano, tak, ano, ano, tak, proto se na to ptám, že bych chtěl vědět, proč to tak je. Já jsem to čekala. O to smutnější mi to připadá. Proč? Než je to lepší, to je řeč jak rozprávka, Jiří. Já jenom říkám, já jsem byla oslovena a přijala jsem tady tu funkci. Já neodpovím na to, proč. A myslím si, že tady to teď nepatří, když tak můžeme to nechat do diskuze, abych opravdu ráda pokračovala podle bodu programu. A máme tady plno bodu programu ještě k probrání. Můžeme to teda, kdo je pro bod číslo 2, informace o zpráva o činnosti Rady města, kdo je pro, bere na vědomí. 14. Děkuji. Bod číslo 4. Zpráva o činnosti finančního výboru zastupitelstva města za období od 11.6. do 9.9.2015. Požádám pana zastupitele Absolona. Krásný a příjemný dobrý den. Finanční výbor se sešel dvakrát od posledního jednání zastupitelstva města, a to 12.8. a 31.8. 12.8. bylo na programu rozpočtové opatření číslo 8, zásady pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychval, za třetí hospodaření města za první pololetí 2015. Další finanční výbor 31.8. se zabýval znovu zásadami pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města, a to po připomínkách, které mohli jednotliví uchazeči nebo uchazeči o tyto dotace dávat. Návrh na usnesení zastupitelstva města bere na vědomí zprávu o činnosti finančního výboru. Děkuji, zahaju rozpravu k tomuto bodu. Dávám teda hlasovat, kdo je pro. 14. Děkuji. Zpráva o činnosti kontrolního výboru a poprosím pana zastupitele Skřížalu. Dobrý den. V uvedeném období se kontrolní výbor sešel jednou a proběhly dvě kontrolní činnosti. První kontrolní činnost byla kontrola plnění usnesení Rady města. Druhá kontrolní činnost byla kontrola výběru firmy na usazení květinové výzdoby na ulici Náměstí Míru. Kontrola zadání a následné fakturace. Obě dvě kontroly byly bez nápravných opatření. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti kontrolního výboru za období od 11.6. do 9.9.2015. Děkuji, zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Kdo je pro? Děkuji, bod číslo 6. Souhrnná zpráva o vyřízení dotazu ze čtvrtého zasedání zastupitelstva města Rychval ze dne 10.6.2015. Bylo odpovězeno, dotaz vznesl pan zastupitel René Budník, bylo mu odpovězeno, tady tu odpověď jste si všichni zastupitelé přečetli.
Pan Budník tady není, dneska by se k tomu mohl vyjádřit. Pokud má k tomu nějaký někdo dotaz, připomínku, máte prostor. Nikdo nic, takže dávám hlasovat, jak je navrženo usnesení, kdo je pro. 14. Děkuji. Bod číslo 7 jsou zásady pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald a požádám paní vedoucí odboru, paní Strnišťovou. Dobrý den. V rámci schváleného rozpočtu města každoročně poskytujeme účelové neinvestiční dotace na podporu kulturních, sportovních, vzdělávacích a podobných činností zájmovým sdružením, spolkům, tělovýchovným jednotám a podobným právnickým i fyzickým osobám. Takto poskytnuté finanční prostředky by měly přispět ke zdravému využívání volného času občanů, zejména dětí a mládeže. Poskytování dotací z rozpočtu územních samosprávných celků však nově upravila novela zákona číslo 252/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. Vzhledem k tomu, že novela přináší podstatné změny do systému poskytování dotací, rozhodli jsme se zpracovat zásady pro poskytování účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvald, které předkládáme na dnešním jednání ke schválení. Účelem těchto zásad je stanovení základních pravidel pro rozhodování příslušných orgánů města o poskytování účelových dotací a sjednocení postupu při podávání a projednávání žádosti o poskytnutí dotace. Návrh zásad byl projednán ve finančním výboru a ve sportovní komisi s výsledkem bez připomínek. Po schválení budou tyto zásady zveřejněny vyvěšením v listinné podobě a způsobem umožňujícím dálkový přístup. Fyzické a právnické osoby budou rovněž informovány o zásadách prostřednictvím zpravodaje města. Ještě bych chtěla požádat kolegyni paní Krasňanovou, kdyby zodpověděla vaše případné dotazy. Děkuji. Já taky děkuji. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Pavlík. Já jenom ještě bych asi možná doplnila informaci, tady ten materiál byl rozeslán všem zastupitelům v časovém předstihu a byl projednán na sportovní komisi, kde se k tomu měli všichni členové sportovní komise vyjádřit. Tam byly pár drobných připomínek, ale všechno doporučili ke schválení. Takže co se týče tohoto materiálu, byl sice rozeslán, já jsem bohužel byl mimo, takže jsem se k němu dostal až po veškerých projednáváních, takže jsem se zastavil vlastně minulý týden teprve za paní Krasňanovou, abych si doladil některé detaily. Materiál jako takový je zpracovaný velmi dobře, to musím ocenit, že ten kus práce tam je vidět na tom. V podstatě nemám k němu žádné připomínky, kromě jedné jediné, a sice navrhoval bych jednu změnu v tom materiálu. Navrhoval bych, aby v článku 2, když tak si to případně nalistujte, obecná ustanovení odstavec 5. Navrhuji změnu, kdy původně zde je na základě předložené žádosti a stanoviska finančního výboru k žádostem v oblasti sportovní, rovněž stanoviska komise sportovní dané komise, rozhoduje o poskytnutí dotace na 50 000 KČ zastupitelstvo města, v ostatních případech rada města, a to formou usnesení. Navrhoval bych nahradit tento text textem na základě předložené žádosti a stanoviska finančního výboru k žádostem v oblasti sportovní, rovněž stanoviska komise sportovní, dále komise, rozhoduje o poskytnutí všech dotací zastupitelstvo města, a to formou usnesení. V návaznosti na toto je potřeba udělat změnu také v článku 6, rozhodování o žádosti odstavec 8, kde původní text, aby nezdržoval číst celý, by byl nahrazen, všechny žádosti o dotaci budou projednány zastupitelstvem města nejpozději do konce měsíce března roku, na který se o dotace žádá. Zdůvodním, myslím si, že když už se schvalují nové zásady, měli bychom je schválit tak, aby bylo rozdělování co nejprůhlednější.
Byly by tak schvalovány veřejně, občané by jasně viděli zdůvodnění zastupitelů, proč byla která dotace udělána, a přestalo by být jejich rozdělování zahaleno tajemstvím tím, že o nich z velké části rozhoduje pouze rada města neveřejně. Osobně jsem přesvědčen, že tuto změnu všichni zastupitelé přivítáte, a proti mohou být snad jen ti, kteří chtějí před občany něco skrývat nebo mají v rozdělování dotací nějaký svůj osobní zájem. Takže toto je jediná změna, kterou bych navrhoval. Dobře, je tady pan zastupitel starostka. Já prosím vás, jsem si materiál měl čas prostudovat, dokonce jsem k němu i paní Krasňanové odepsal. A myslím si, že v pořádku, jediné, co bych já navrhnul, je to teda článek 7, povinnosti příjemce dotace. Tady bych navrhoval doplnit, že výčtování dotace by mělo být veřejně. Ať prostě může občan se podívat, na co byla použita, jak byla použita a jestli byla použita skutečně k tomu účelu, na co byla poskytnuta. Podle teda samozřejmě pravidel, která jsou v tomto ustanovení. Děkuju. Tady jsem zpítila pan Vavřiček. Bych poprosila paní Krasňanovou s mikrofonem, kdyby odpověděla. Takže v těch zásadách je uvedeno, že žadatel může uvést více účelů. Jo? A tím pádem je to jako kdyby více dotací, protože je to do oblasti třeba činnosti, zatrhne si, projekt si zatrhne, ke každému uvede částku a musí vlastně v té žádosti vyplnit i podstatné údaje, které jsou v žádosti v jednotlivých tabulkách. Takže když se to tak vezme ze zákona, vlastně každý účel jednotlivý je jedna dotace. Jestli mě rozumíte. A ještě, Jani, byla tam první otázka, jestli jsme to museli, nebo podle jakého mustru? Jestli to bylo od nuly, nebo podle mustru. Samozřejmě jsem si pročítala spousty zásad, které mají i jiné města, ale zpravidla se tam zapracovalo to, co už tady spoustu let funguje, a snažili jsme se na to navázat, aby jsme dělali co nejméně problémů už stávajícím spolkům, které žádají každoroční. Já jenom na doplnění, tady ta směrnice se tvořila docela, nebo zásady se tvořily docela dost dlouho společně s naším právním zástupcem panem doktorem Oblukem. Takže po právní stránce by to mělo být naprosto v pořádku. A jestli ještě můžu k panu zastupiteli starostkovi, tam samozřejmě bude záležet na vašem rozhodnutí, samozřejmě, jak budete hlasovat, ale co se týče pana Pavlíka, tam jsem tady, tenhle dotaz jsem vznesla taky na našeho právního zástupce a bohužel tady je to přesně dané opravdu zákonem a není možné si stanovit, že zastupitelstvo bude rozhodovat o všech žádostech o dotaci. Je to v kompetenci rady do 50 tisíc. Pan inženýr Adamčík. Dobrý den, Bohdan Adamčík, předseda sportovní komise. Byli jsme osloveni paní starostkou, ať svoláme teda mimořádnou sportovní komisi, což jsme učinili. Přišli milí hosté, paní Strnišťová s paní Krasňanovou. Prodiskutovali jsme a teda pár připomínek jsme vznesli. A nevím, jestli jste to vypozorovali nebo ne. Je tam jeden zásadní problém, a to je časový nesoulad v tom čerpání té dotace. Zatím jsme čerpali dotace vždycky na rok, asi před 2 lety, a nám je upraví, jestli se pletu, jsme to zkrátili a vynechali jsme už prosinec, čili ta dotace pro ty tělovýchovné jednoty a spolky už byla jenom teda od 1. ledna do 30.11. A dneska podle těch nových zásad by to mělo být od schválení zastupitelstvem po podepsání smlouvy, po připsání na účet. A to datum toho připsání na účet je rozhodující pro to, kdy je možno uplatnit doklady pro vyúčtování této dotace. Což znamená, dejme tomu u nás u sportovců, že kdybychom tady měli nějaký zimní sport, tak jsme mu ukousli celý ten prosinec, leden, únor a půlku března.
Jo, tolik k tomu, tady Vašek dokonce navrhoval, ať to ještě posuneme i u těch dotací pro 50 tisíc, takže tam bychom se dostali do toho, že de facto z toho časového hlediska, především u sportovců si myslím, to je, bychom výrazně preferovali letní sporty. Tak to je jedna záležitost. Pak v těch zásadách je sběr informací na téma trvalé bydliště člena spolku v Rychvaldě. Já budu mluvit o sportovcích. My máme spoustu odchovanců, kteří se nám oženili a byť byli kdysi trvalým pobytem v Rychvaldě, tak dneska jsou někde jinde. Přesto zůstali ve svých funkcích a vykonávají dále činnost pro ten daný spolek, pro tu danou tělovýchovnou jednotu. Najednou by se měli dostat do jakési jiné kategorie. To tam tak přímo není uvedeno, nicméně už ten sběr těch informací svědčí o tom, že by tam mohl být preferován jakoby ten člověk, který tam je uveden s trvalým bydlištěm. Takže budeme teď momentálně sbírat jako tady tyhle informace o tom, kdo je a kdo není s trvalým pobytem v městě Rychvaldě přes tělovýchovné jednoty a spolky. No a poslední připomínka, kterou bych tak měl k tomu, tak to je takový pohled zhora a to je ten, že my tady hovoříme o tom, že je to, aby to bylo spravedlivé a tak dále, co tady říkal Vašek, ty připomínky k tomu. My se bavíme o velmi marginální částce z rozpočtu města samozřejmě, jako mělo by to být spravedlivé a tak dále, ale tady bych navazal na to, co mi napsala v posledním mailu Jana Krasněnová a to bylo zásadní si myslím a to bylo to, že nemůže to vyhovovat všem. A druhá věc, že ještě na tom budeme pracovat, tak já bych byl rád, že to neuzavřeme dneska tím, že to schválíte, předpokládám, ale ještě pokud se vyskytnou nějaké problémy, ty zásady dopracujeme, protože zdaleka nejsou dokonalé. Děkuju. Dobře. Pán Vavříček, dvakrát, po druhé. Já jenom, jestli jsem to teda dobře pochopil, tu odpověď na můj dotaz, čili můžu tu dotaci si členit, pokud chci, ale stále není nebrání poslat několik žádostí dotace po X. Nebrání mít více žádostí dotací. Musí být ve smlouvě, se uvádí už několik let, že další dotace může poskytnout a teprve, až je provedeno vyúčtování dotace. A jestli v těch zásadách jste si všiml, tak je tam napsané, že je možná další dotace, protože tam termín 15.12., dokdy se musí odevzdávat žádosti. V průběhu roku je možnost podat další žádost, ale mělo by to být v případě nějaké mimořádné okolnosti, kterou posoudí finanční výbor a samozřejmě dá dále k rozhodnutí potom rozhodujícímu orgánu. Dobře, děkuji. Pan zastupitel Pikřimek. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem dostal tady to poskytování dotace mailovou poštou, tak jsem si to chtěl vytisknout a zavřel jsem tiskárnu, protože mi to připadá jako dotace Evropské unie, že tento dokument je velmi jako obsáhlý, takže asi se máme co učit od Evropské unie. Zkrátka může se stát i to je moje otázka, že ty dotace nebudou vyčerpány. To si myslím, že ne. Jako není na to vliv, je určitá suma v rozpočtu, to schválíte vy zastupitelé a potom bude se rozhodovat o jednotlivých žádostech, takže bude záležet, jestli náhodou třeba částka požadovaná přesáhne, zase bude samozřejmě záležet na rozhodovacím orgánu, jestli navýší tuto částku v rozpočtu nebo ne. Tam je to částečně operativní. No já myslím, že ty žádosti o té dotace nemusí být schváleny. Nemusí být schváleny, to už samozřejmě záleží na rozhodovacím orgánu, buď radě města nebo zastupitelstvu. Ale v rozpočtu je určitá suma, kterou vy schválíte. A na základě prosím, se potom bude samozřejmě dál rozhodovat, komu ano, komu ne, ale to už je na základě vašeho rozhodnutí. Dobře, byl tady vznesen, má ještě někdo? Byl tady, ano, po druhé, pan Pavlík. Já teda
S ohledem na okolnosti, které řekla paní Krasňanová, moje chyba, že jsem se neinformoval teda dopředu, pokud tedy názor právníka je takový, že není možné takovýmto způsobem to upravit, tak samozřejmě svůj návrh stahuji. Dobře, na to jsem se chtěla zeptat. No? Je tady ale návrh od pana zastupitele starostky, to bylo v bodě v článek číslo 7. Ještě abychom si to ujednotili. Můžete mi to ještě připomenout, pane zastupiteli? Je to v souvislosti s vyúčtováním té dotace. Já si myslím, že by prostě vyúčtování mělo být veřejné. Tady je samozřejmě nějakým způsobem řečeno, jak lze nebo jak by se měla dotace využít. Já třeba hovořím i za náš spolek, kdy my opravdu, jako jsme veterán klub, nepoužijeme jedinou korunu na to, že bychom se někam dopravili a koupili si benzín. Jo? Čili dobře. Chtěl bych asi tak, aby bylo jasno. Přímou formulaci, abych mohla teda o tomto nechat hlasovat? Přímou formulaci změnu? Protože my tady máme návrh na usnesení. Přímou formulaci bych viděl asi tak, že dejme tomu dato jako nějaký poslední bod, že vyúčtování všech dotací by mělo být veřejné. Dobře, je tady tento. Pane tajemníku, můžeme to teď hlasovat tady co o tom? Co to je veřejné? Veřejné, to je jako to... Že bude zveřejněno. Můžu to takhle nechat hlasovat, pane tajemníku? Já to teda zkusím. Kdo je pro tento, počkejte, aby... to zveřejněno, jak to znamená, že Johnny Walker v Texasu bude vidět, kolik tady nějaký spolek včelaři utratili, nebo jak to bude... Ne, mě jde o to hlavně, za co to utratili. Já si myslím, že veřejné to je, vy jako zastupitel přece máte právo se přijít na to podívat. A to mám, to je pravda. To, tak co vám na to schází? Podívejte se, mnoho měst dneska zveřejňuje veškeré smlouvy, zveřejňuje absolutně všechno, co lidé mají vědět. Každý za mnou nepůjde ptát se na to. Proč by to nemohlo být veřejné? Čili já se podívám, že spolek ten a ten použil to na to a na to a je to v souladu s tím, na co jsme mu to dali. Já si myslím, že to není nic proti ničemu. A pro občany tak? Je to pro občana, pochopitelně. Samozřejmě, ale jestli si někdo za to bude chodit na kafe, jezdit na výlety, anebo opravdu dělat tu činnost, na kterou jsme mu to dali. Samozřejmě, že každá částka se bude schvalovat zvlášť pro tělovýchovné jednoty na březnovém zastupitelstvu. Na základě rozpočtu, který bude schválen v prosinci tohoto roku. A pokud já tam mám udělat nějakou úpravu, pokud vy tam chcete dodat něco... Chce vyúčtování mít veřejné. Vyúčtování veřejné... Já chci jako... vyúčtování, já dodám nějaký vyúčtování a tam prostě bude, bylo použito na to, souhrn 15 000 vyúčtováno, hotovo. Takže buď jsou tady, že to stáhnu z programu, ale tam ne. Tak dám hlasovat, nebo paní biskupka. Já jsem k tomu chtěla říct, my v Husově sboru dostáváme v podstatě každý rok celá léta 30 000 korun. My jsme za to vděční, protože za to opravujeme varhany, které jsou jako živý lidský organismus. Málo kdy se stane, a paní Krasňanová potvrdí, že najednou poprosíme o změnění účelu, aby na ty varhany třeba neteklo a 10 tisíc, to je možné ze zákona. Těch 30 tisíc, co dostáváme, je třeba kapka v moři. My to vyúčtováváme a máme to všechno v kostele na vývězce, přátelé. Já jsem na to pes. Z těchto důvodů, protože vím, že se všichni ptají. Ale vím taky dobře, že když je pouť, my máme ten pozemek, je náš pozemek, ale protože je to veřejno, právní prostranství, vždycky jsme se ještě s bývalým starostou smáli, s Jiřím Absolonem, město na tom pozemku vybírá od těch lidí peníze. Ergo kladivko na našem pozemku mají ti stánkaři kde co, ale peníze za to vybírá kdo? Město. Takže když nám dají těch 30 tisíc, ono je to tak, abych pravdu řekla, já to neřeším, jenom vám to říkám, aby to bylo aspoň z mé strany nebo z naší strany. Průhledně, mě to jedno. Ať se to, pane starostko, klidně zveřejní. My to máme v kostele zveřejněno vždycky, protože čím průhlednější věci jsou, stejně nezabrání drbům. Ale aspoň je možná tak o 10%, jako řekněme, zkrátí. Takže já bych byla klidně proto, ať se to zveřejní. Proč ne?
Paní Kopčajová. Já budu mluvit za náš spolek, který pravidelně chodí na vyúčtování k paní Krasňanové, a mohu vám říci, že vyúčtování, které probíhá na finančním odboru radnice, je opravdu velmi přísné. A my, když připravujeme vyúčtování, tak prostě každou položku, kterou tam máme, a s paní Krasňanovou ji kontrolujeme, tak ona prostě zkontroluje, co tam může a nemůže být. Já se fakt divím, o čem tady diskutujeme, když ta pravidla na to, co vlastně v tom vyúčtování může a nemůže být, jsou naprosto jasně daná a jsou přesná. A jestli tady mluvíme o nějakých blbostech, o nějaké naftě nebo benzínu, prostě je to legrační. Takže vyúčtování je jasné, přesné, přísné, takže nevím, o čem tady budeme diskutovat. Paní zastupitelka Pivřimková. Právě proto si myslím, že se nikdo nemusí bát to zveřejnit. Je tak, když je to jasné, čisté, v pořádku, tak se nikdo nemusí bát. Dobře. Pan. Dámy z finančního odboru, každá informace něco stojí. To znamená, takové vyúčtování, když budete dávat, já nevím, jak, jestli to budete fotit nebo dávat do nějakého přehledu, kolik vám to zabere času? Nebude to tak pracovník navíc? Ne, protože my se tady bavíme, občan chce vědět. Samozřejmě, nech občan ví, ale nech taky občan ví, co to stojí. My tady totiž máme docela velmi dobře fundovaný finanční odbor, který, jak říkala paní Kopčajová, je jak pes na tyto věci. A teď ho bude kontrolovat kdo? Odborníky bude kontrolovat kdo? Občan? Ale to můžete klidně přes svého zastupitele říct, řekněte mi, jak hospodařil tam a tam ten spolek, on vám to řekne. Já jenom vám říkám, že každá informace něco stojí. A umisťování takovýchto informací na web nebo někde jinde, ať jsou veřejné, bude něco stát. Tak, pan Adamčík. Prosím vás, tady já si myslím, že už se dostáváme do toho problému. A vždycky, když jsem o tom mluvil, tak říkám, ty spolky jsou samostatné právní subjekty a neřídí je město. Jo? Tak to, co říkal pan Sitko, že jak hospodaří spolek, tak to, jak hospodaří spolek, můžou vědět členové spolku, finanční úřad, a tady máme povinnost vůči finančnímu odboru předkládat účetnictví, ale ti mají povinnost mlčenlivosti, řekl jsem to dobře. Takže není povinnost se zpovídat z celkového hospodaření, je povinnost se zpovídat z vyúčtování dotace. Tak to. Ano. Tak, no, ale byla řeč o tom, že se máme zpovědět, nebo že se má zveřejňovat celé vyúčtování spolku. Tak. Vyúčtování dotace. Tak to je jedna věc, ale co k tomu chci říct, tak asi to, co paní Kopčajová tady říkala, to je věc, nebo co říkala paní biskupka, to je věc, že poprosím Janu o potvrzení, co se u šachistů jako změní. Cestovné, startovné v soutěžích družstev, startovné nějakých pár turnajů za jednotlivce, vedení kroužku, rychvalské šachové léto, nějaké pronájmy tady sálu platí. Rok co rok stejně. Dobře. Děkuji. Tak děkuji. Já si myslím, pan Pavlík už měl dva příspěvky, maximálně technickou. Technickou. Jenom úplně krátce, jenom nejprve Bohdana. Tam opravdu šlo jenom vyloženě o to udělat souhrn těch peněz, které šly z dotací. Nikoho vůbec nezajímá, jakým stylem dál hospodaříte s penězi. To je naprosto standardní postup u všech dotací, kdy prostě peníze, které vám někdo dá, tak chce vědět, na co je utratil. A jenom bych ještě krátce zareagoval na pana zastupitele Sitka. Tam nikdo nechce žádné podrobné výpisy. Já když jsem měl možnost seznámit se s paní Krasňanovou, jakým stylem vypadají výpisy, v podstatě se většinou 90% jedná o jednu stránku a čtyři, kterou stačí ufotit, souhrných. Nikdo nechce fotit paragony, nikdo nechce fotit žádné účtenky a podobné věci. Jenom opravdu, a jestli tady máme nějakých 15 spolků, tak
Jasně. Ten souhrn potom najdeme samozřejmě v závěrečném účtování. Takže všechny informace vlastně máte. Všechny informace jsou veřejné a všechny dostanete. Který spolek dostane. Dobře, já teda, jestli mám pan Vavříček už po třetí? Technická. Ano, i podle jednacího řádu dvakrát a... Ale nebude ho dneska upravovat. Dobře, samozřejmě, ale zastupitelé se ještě nesouhlasí. Já jenom na to, co říkal pan Siko, ale když se ptá na peníze, to je častý takový právě argument úřadu, proč něco se nedá zveřejnit. Čili chápu, jestli je tady argument tady financí, tak při nejbližším zastupitelstvu materiály zastupitelů zveřejněny, tak já čekám pro občany, jelikož už nějakou dobu jsou posílány elektronicky zastupitelů, čili zde nejde říct, že by to něco stálo. Oni elektronicky už jsou poslány pouze 15 lidem. Čili nechci nic jiného, než se umístí na web, aby je viděl celý svět. To, že si o to má někdo zájem, je druhá věc, to nepřistupuji nikomu. Ale tady není žádný náklad, čili můžu to podat tak, že příště budou mít nějaký zařízení, čili tady není žádný náklad. Dobře, já teda dávám pan Tvardek. Dobrý večer, dobré odpoledne. Mikrofon pan Tvardek. Paní Krasňanová, prosím vás, mikrofon panu Tvardkovi nebo pan tajemník. Já jsem se zařekl, že dneska budu úplně potichu, že budu držet hubu, ale když se rozprovíla taková diskuse, tak trošku mě to nazvedlo, když se zejména začalo mluvit o kontrole. Myslím si, že my máme zastupitelstvu takzvanou komisi, finanční komisi. Takže část té práce nebo vůbec finanční komise by mohla kontrolovat a není problém výsledek kontroly po jednání zastupitelstvem zveřejnit jednak na webových stránkách nebo ve zpravodaji města. Zatím všechno. Děkuji. Byl tady vznesen návrh pana zastupitele starostky ohledně doplnění zásad. Já nevím, pan tajemník mě chce doplnit? Já přece nemám mikrofon, to nevadí, já jsem nechal standard. Ale já bych rád věděl v tom případě, ve kterém článku se toto bude doplňovat. Ve článku 7 se mám pocit, hovoří o příjemci dotace, takže příjemce nemůže být vázán tím, že to bude zveřejňováno. Takže by to mělo být označeno, v kterém článku přesná definice, jakým způsobem se bude zveřejňovat, v jakém termínu. Ono to není nám tak dát obecně něco, protože pak si to můžeme vyložit všichni po svém, my si to uděláme jako výroční zprávu v březnu, v červnu, nebo každou dotaci samostatně i hned po vyúčtování. To znamená, mělo by to být svoje zásady, svoje pravidla. A já bych byl rád, když jsou takto poctivě zpracovaná a pracovala se na nich několik měsíců, abychom za pár minut z toho udělali paskvil. Dobře, takže pane zastupiteli, budeme mít něco konkrétního nebo odstoupíte od toho hlasování, od toho vašeho protinávrhu. Potom je tady ještě může se dát protinávrh na stáhnutí z programu a nechat to dopracovat znovu s právním zástupcem. Ne. Já vím, ale to musím o tom hlasovat. Vážené dámy a pánové, Dovolte mi do toho zasáhnout trošičku. Je to poprvé zásady, které tady vyvrchovaně budou platit. Tak jak řekl pan Adamčík,
Vždycky se něco najde, případně to zveřejnění, nebo něco jiného, které se to může doplnit. A nemyslím si, že protože ty dotace budou zveřejňované, jestli dobře mám informaci, od 50 tisíc nahoru, ty vyúčtování, takže pro příští rok, že by to platilo tak, to nastavené je. V případě, že v tom budou nějaké problémy nebo připomínky k tomu, tak by se to znovu otevřelo a schválilo pro další podrobí. Dobře. Technickou. Našel jsem si to, je to článek 2, odstavec 9, jo? Kde se vlastně podle paragrafu 10d odstavce 1 zákona musí zveřejňovat právě ty dotace na 50 tisíc. Děkuji paní Krasnému, že mě upozornila, protože hledal jsem marně, naštěstí má přehled větší. A tam se v podstatě by jednalo jenom o to rozšířit toto zveřejňování ne na to, co je v rámci toho zákona, to znamená dotace na 50 tisíc, ale pokud jsem dobře pochopil pana zastupitele starostku, tak by to chtěl rozšířit na veškeré dotace. Trošku se jedné věci jedině obávám, jestli toto je možné bez právní porady s právníkem. A myslím si, že v tom případě bych možná měl návrh, že nechat to zapadnout, tady tuhletu myšlenku, zatím schválit ty materiály v té podobě, jaké jsou, a připravit si po konzultaci s právním zastupcem města půdu případně o to projednat třeba na nějakém dalším zastupitelstvu jako návrh, pokud s tím zastupitelé by souhlasili. Myslím, že pane zastupiteli starostku, že by to takhle mohlo být. Takže mám nechat hlasovat o původním návrhu, jak je připraven. Můžu, pardon, ještě? Já bych jenom připomněla, ze zákona můžeme přiznat, kolik kdo z právních subjektů od do, jestli nad 50 nebo pod 50, nás se to týká po těch 50, co rada nemusí nějak zdůvodňovat. Je možno zveřejnit, kolik kdo, ale přátelé, tak jak tady kdo řekl, správní subjektivity těch, kteří ty dotace dostali, nevyplývá, ba naopak, ten právní subjekt není povinen říct, my nejsme povinni říct, co za těch 30 tisíc jsme dali. Jestli já to tak dělám, tak jenom proto, abych věděla, aby všechny ovečky věděli, co na kterou klapku z varhan šlo, z dobré vůle, ale ze zákona. Nejsme povinni, je to tak, paní starostko, ze zákona nejsme povinni, to je na dobré vůli, jako pokud jako tak to, tak, ale nejde to jinak. Ale jinak můžete si odsouhlasit, co chcete, ale nesmíte porušit zákon. Dobře, já teda dávám hlasovat o původním znění, jak to bylo připravené radou města, to, co máte na obrazovce, já to ještě jednou přečtu. Návrh na usnesení: zastupitelstvo města schvaluje zásady pro poskytnutí účelových neinvestičních dotací z rozpočtu města Rychvalk, včetně příloh s účinností dnem schválení. Kdo je pro toto usnesení? 14. Děkuji. Bod číslo 8. Požádám paní Kubičkovou o komentář. Dobrý den. Bodem číslo 8 je bezúplatný převod nabytí části pozemku parcela číslo 6831/1 v katastrálním území Rychval do vlastnictví města Rychval. Správa silnic Moravskoslezského kraje nabízí městu k bezúplatnému převodu část pozemku parcela číslo 6831/1, která je podle geometrického plánu nově označena jako pozemek parcela číslo 6831/12. Ostatní plocha, ostatní komunikace o výměře 361 m² z katastrální území Rychvál. Jedná se o majetkoprávní vypořádání pozemku po výstavbě chodníku podél ulice Michalkovické v Rychvále. Rada města doporučuje zastupitelstvu města rozhodnout o nabytí nemovité věci bezúplatným převodem od Moravskoslezského kraje zastoupeného správou silnic Moravskoslezského kraje příspěvkovou organizací, který spočívá v části pozemku parcela číslo 6831/1, nově označené jako pozemek 6831/12 do vlastnictví města Rychvál. Dobře, děkuji, zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Nikdo nic. Dávám teda hlasovat, kdo je pro návrh usnesení. 14.
Děkuji. Bod číslo 9, opět paní Kubičková. Bodem číslo 9 je úplatný převod nemovitosti pozemku parcela číslo 5043/1, jehož součástí je i budova číslo popisné 476 na ulici Orlovské v Rychvaldu, pozemku parcela číslo 5043/3 a pozemku parcela číslo 5044, všechny v katastrálním území Rychvaldu. Společnost Rychvaldská pekárna požádala město o odkoupení budovy číslo popisné 476 společně s přilehlými pozemky. Zastupitelstvo města usnesením číslo 4/16 ze dne 10.6.2015 rozhodlo o vyhlášení záměru na prodej nemovitosti. Pozemku parcela číslo 5043/1, zastavěná plocha a nádvoří o vyměře 773 m2, jehož součástí je i budova číslo popisné 476. Pozemku parcela číslo 5043/3, ostatní plocha, jiná plocha o vyměře 618 m2 a pozemku parcela číslo 5044, ostatní plocha, jiná plocha o vyměře 731 m2. Za podmínek stanovených v záměru číslo 9/15. Předmětem záměru byla mezi jinými minimální nabídková cena za nemovitosti, která musí činit 2 miliony, a právo města převod nemovitosti kdykoliv zrušit, a to ve kterékoliv části jejího průběhu. Záměr byl vyhlášen dle zákona o obcích a na městském úřadě byla zaevidována žádost společnosti Rychvaldská pekárna SPO, která za nemovitosti nabídla 2 miliony korun. Rada města doporučuje zastupitelstvu města rozhodnout o úplatném převodu nemovitosti, které vidíte v návrhu usnesení, a to Rychvaldské pekárně, zakupní cenu ve výši 2 miliony korun, zaplacení daně z nabytí nemovitosti a sjednání předkupního práva ve prospěch města Rychvaldu po dobu 5 let. Děkuji, zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Pan Vavříček. Já bych se chtěl jenom zeptat, paní nádorky, jestli je to tak, jak vám si to představovala na tom zasedání, kde se to projednávalo, protože ty materiály jsem si přiznal nechtěl tak prostoroval, protože mě musel vždycky opatří dánství, když jsou vlastně města na vyřešení. Pokud vám paní jednatelka bude chtít odpovědět, může jinak. Záleží na ní. Mikrofon. V podstatě ano, jestli můžu. Stačí tato odpověď. Má někdo ze zastupitelů? Nikdo nic. Dávám teda hlasovat o navrženém usnesení, jak nás seznámila paní Kubičková. Kdo je pro tento návrh? 14. Takže děkuji. Pekárna bude v dobrých rukou. Děkujeme moc. Bod číslo 10, opět paní Kubičková. Bod číslo 10, vyhlášení záměru na převod pozemku parcela číslo 4066/2 v katastrálním území Rychvald. Manželé Opolkovi požádali město o odkoupení pozemku parcela číslo 4066/2 v katastrálním území Rychvald. Pozemek, je to ostatní plocha, jiná plocha o vyměře 914 m2, je ve vlastnictví města, nachází se poblíž domu s pečovatelskou službou v Rychvaldě na ulici Revoluční a sousedí s nemovitostmi ve vlastnictví pana Opolky. Jedná se o pozemek 4066/1, jehož součástí je i budova číslo popisné 1708 s komerčním využitím.
Materiál byl doplněn o vyjádření odboru stavebního a životního prostředí z hlediska územního plánu a komise výstavby a životního prostředí. Pozemek parcela číslo 4066/2 byl oceněný znaleckým posudkem, vypracovaný znalcem paní inženýrkou Renatou Makovcovou. Aktuální vyhláškova cena pozemku je ve výši 74 480 000 korun, to je 81,46 korun za metr čtvereční. A aktuální tržní cena pozemku je ve výši 110 000 korun, to je 112,35 korun za metr čtvereční. Rada města doporučuje zastupitelstvu města rozhodnout o vyhlášení záměru na převod pozemku parcela číslo 4066/2 v katastrálním území Rychlov za minimální kupní cenou stanovenou dle znaleckého posudku cena tržní v době převodu, včetně vynaložených nákladů spojených s převodem. Děkuji. Dotaz, připomínka. Pan zastupitel Pěkřímek. Tady tento bod byl druhým bodem v tomto funkčním období, který řešil majetkoprávní vztahy jako v komisi ve stavbě a životního prostředí. My jsme tento materiál dostali, kde byla původní od inženýrky Machovcové odhadní cena 81 korun za čtvereční metr. Naší komisi se tato cena jako zdala nízká, protože tím, že objekt bývalý samoobsluhy a k tomu, kdyby ještě přibyl jako pozemek, takže cena pozemku i vlastní parcely by značně stoupila. Naše komise navrhovala, aby město tento pozemek prodalo za 500 korun za čtvereční metr, takže se ptám, proč paní Ing. Machovcová stanovila aktuální tržní cenu 120 korun za metr čtvereční. Jak se vůbec stanovuje tržní cena, když třeba na posledním zasedání manželům Matušinským se mělo prodat jejich vlastní pozemek za přes 400 korun a tady je ta cena 120 korun. Jestli to odpovídá skutečnosti a jestli město nepřichází o peníze. Já se pokusím odpovědět. Zaprvé nejsem znalec, proto jsme se obratili na paní inženýrku Makovcovou. A v prvé řadě záleží na tom, k jakému účelu je ten pozemek určený podle územního plánu. A ten pozemek podle územního plánu je určen ke komerčnímu využití. To znamená, že ta cena opravdu tržní je 120 korun za metr čtvereční. Jiná cena je pozemek pro výstavbu rodinných domků, jiná, prostě je to podle územního plánu a podle využití. Komerční využití, jak je to, které je to lokalitě a tak dále, tato cena je stanovena znalcem. Takže těch 500 korun, co navrhovala komise, je prostě to by, nevím, no, neodpovídá to tržní hodnotě. Pan Vadovík se hlasí? Já ještě... Nebo ještě pan Pěkřímek, ještě neskončil, pardon. No právě, že jsem se radil členy komise ohledně této otázky a doufám, že člen komise k tomu dá svoje stanovisko. Vadovič, dobrý den, prosím vás, nevím, kdy mluvil jsme poslední s paní Machovcovou, ale paní úřednice bych si dovolil panovat. Z hodou okolností se z ní znám, probíral jsem tuto problematiku. Cena tržní tohoto pozemku okamžitě s přilehlou budovou obrovsky stoupne. Použil bych slova pana Sitka, když při prodeji pozemku nebo rozhodování o prodeji pozemku Matušinským řekl, že by bylo město padlé na hlavu, kdyby mu to dalo za ty peníze, které ho navrhl. V tomto případě si myslím, že město by bylo padlé na hlavu, kdyby dalo tento pozemek manželům Opolkovým za cenu 120 nebo 110 korun za metr čtvereční. Co je cena tržní, rozhodne trh. Nechte licitovat, udělejte nabídku a znám minimálně dvě osoby, které za ten pozemek nabídnou přes 250 tisíc. To je vše. A byl jsem paní inženýrkou, já upozorněn, že ona sama řekla, že ta cena vzroste podstatně více než na 110 korun. Toto číslo je pro mě jako novinkou.
Děkuji. Zajímavé. No, já bych s váma v podstatě souhlasil, ono totiž návrh na usnesení zní, že zastupitelstvo rozhodlo o vyhlášení záměru. Takže jestliže se najdou dva, kteří místo 112 korun dají 250, tak klidně město určitě to prodá tomu, kdo dá 250. Ale návrh na usnesení je, rozhodlo o vyhlášení záměru. Já bych to jenom doplnil. Jedná se o minimální cenu. Jo, to... Ale minimální nabídkovou cenu, jo? To znamená, ta cena je tržní, ale je minimální nabídkovou. Nikdo nechtěl. Město by to mohlo nabídnout ve veřejné dražbě, v obalkové dražbě. Proto jsme se jako komise sešli a toto stanovisko zaujímalo. Ale takový je takový, přesně takový návrh na usnesení. A takový postup město musí jít. Musí první vyhlásit záměr, stejně jak vyhlásilo záměr v předchozím bodě na pekárnu. Kdo se přihlásí, rozhoduje nejvyšší cena. Konec. To je naprosto běžný postup. To je všude, bude to vyhlášeno na úřední desce záměr, bude to viset na našich tabulích, takže jde doma to zájem, tak určitě se si ty informace zjistí. Pan zastupitel, starostka. Já jenom, jak to tady čtu, prosím vás. Tady je, že je vyhlášeno za minimální kupní cenu, stanovenou dle znaleckého posudku. To znamená, že my tady schválíme nebo neschválíme záměr, že to prodáváme za minimální kupní cenu. My tu nehovoříme o nějaké licitaci, nebo tady podle mě potom by mělo, že teda budeme prodávat nějaký pozemek a uděláme na něho dražbu. Ale jestliže tady je dané, že je za minimální kupní cenu v nabídce, mně to připadne jako hotovo, že je to za tu minimální tržní cenu. Pane zastupiteli, pro Boha, to se rada, váš příspěvek nemůžu komentovat jinak, než hodně špatně. Vždyť vy jste byl starostou 3 měsíce, to mi chcete říct, že byste za tu dobu nepochopil, že když je licitace, tak se bere nejvyšší nabídková cena. To nemyslíte vážně, co tady říkáte? Co se vylicituje? Odejte od samotného slova. Kde to tady máte o ty licitaci? Já vím, že vy rád děláte zvědní hlupáky, pane Sitko, ale to se na mě nezlobte. Určitá licitace, vyhlášení záměru na odkup pozemku je určitá licitace, akorát se to jmenuje jinak, dle zákona o obcích. Dobře. Pan zastupitel Pavlík. Já se přidám teda, abychom to trošičku zprůhlednili, protože v podstatě máte pravdu ohledně té licitace, co se týče toho, že stačí stanovit, kde bude začínat. Ale proč v tom případě, když jsme před 3 měsíci na minulém zastupitelstvu naprosto striktně řešili přístup k odkupu manželů Matušinských za určitou cenu. A teď máme, já jsem se dotazoval jednoho odhadce, jakým stylem vypadají ty ceny. Nejsou sice úplně srovnatelné přesně s těmi 500 korunami, jak navrhuje komise, nicméně proti těm 500 korunovým zemám, kteří souhlasili s tím, že ve chvíli, kdy můžete se podívat v podstatě podle přiloženého nakresu, dojde ke spojení stávající parcely s pozemky, o kterých se tady mluví, tak celková cena toho pozemku rázem bude někde úplně jinde. Já osobně bych navrhoval tady udělat kompromis a to, kam předpokládám směřoval pan zastupitel starostka, nastavit dle doporučení komise tu základní cenu. Komise není odborník. Říkám dle doporučení komise. Neříkám, že komise nám to nařizuje. A doporučil bych tady začít tu licitaci na těch 500 korun. Ať je vidět, že je skutečně objektivní záměr něco na tom pozemku dělat, nejen prostě šmelinařina, koupit ho za levno a obratem prodat. A půl ví, co budeme potom řešit za půl roku, za rok, co se tam bude dělat a co s tím městem bude potom dělat. To je můj návrh. Takže co? Máme hlasovat proti návrhu, pane Pavlíku, oproti návrhu, že má posoudit komise a ne znalec? Ne, já
jsem dal návrh, aby zastupitelstvo rovnou rozhodlo, že to nebude za tu cenu, která je tržní stanovená odhadcem, ale by si stanovilo, že doporučuje začít licitaci na těch 500 korun. Brání tomu nějaký předpis? Pan Absolon. Zastupitelstvo nemůže něco doporučovat. Zastupitelstvo rozhoduje. To znamená, my můžeme rozhodovat, že minimální cena bude 550, 100 nebo něco podobného. Ale nemůžeme, jo, a tím pádem, já nevím, jestli jste se vůbec dívali, kde to je. No je to naproti DPSky, jo, ale jako je, o tom tady celou dobu mluvím. Já nemluvím o žádném doporučení, já mluvím o tom, ať se to schválí ve stavu, ne, že to bude za tržní cenu určenou znalcem, jak je tam uvedené v usnesení, ale za pevně stanovenou základní cenu. A to jako nemůže zastupitelstvo udělat, když jsme minule před třemi měsíce to samé řešili? Já mám tady... Všude jsou nastavené minimální podmínky. Pane Pavlíku, tady je znalecký posudek, který mi tady říká, že znalecká cena je 120 korun 35 korun za metr čtvereční. Já nejsem znalec, ani komise, která mi tady doporučuje 500 korun za metr čtvereční. Pane starostko, věřím, teda, takže já jsme zastupitelé města a hovoříme o majetku města. A samozřejmě, ale buď to můžu stáhnout ten záměr, anebo to udělám podle pravidel, které jsou tady podle znaleckého posudku. To znamená, já si tady, a pokud se někdo přihlásí a za ten pozemek dá 700 Kč za metr, je jeho. Já tady hovořím jenom o tom, co říkali předřečníci a co navrhovala komise výstavby a životního prostředí, nenastavovat cenu základní tak nízko, nic jiného. To se s ničím nebije. Jako v čem tam vidíte problém? No vidím tady problém, že máme vypracovaný znalecký posudek, který je na Dobře, znalecký posudek je stejný jako názor naší komise. Od paní inženýrky, paní Makovcové, a nemůžu srovnávat komisi, a nechci se nikoho dotknout, neodborníků a znalce, který má kulaté razítko, který mi tam dal částku 120 korun. Bohužel to se srovnat nelze. Dobře, paní starostko, tak dívejte se, schválte si to, stejně si to takhle schválíte, tak si to schválte v tomhle a sejdeme se třeba za rok, za dva, uvidíme, co se tam bude dít na tom pozemku. Jo, schválíte si to v podstatě. My vyhlašujeme pouze jenom záměr, my nic neprodáváme teď. Ale ve výsledku to prodáte, pokud vyhlásíte záměr a bude zájemce a prodáte to za tuhle cenu, tak se to prodá. Tak co tady zase říkáte, že nic neprodáváte? Opět, pane Pavlíku, zkuste pochopit ten základní zákon, kterým se, ten zákon o obcích. V tuto chvíli se vyhlašuje záměr. Jestliže se někdo přihlásí, tak další zastupitelstvo rozhodne o prodeji nebo nerozhodne. Zastupitelstvo rozhodne další nebo nerozhodne, pro Boha, to pochopte už tuto základní myšlenku. To ano, ale pokud bude jeden zájemce, bude nějaký důvod, aby se rozhodl, že se to neprodá, když ta základní cena, jak vy teďka argumentujete, je na základě znaleckého posudku. To znamená, vy budete za tři měsíce, když se přihlásí jeden zájemce, tvrdit, že znalecký posudek byl špatný a my mu to neprodáme. Jaké bude vaše zdůvodnění za tři měsíce? Můžu vědět? Pan tajemník. Já bych to chtěl jenom zkrátit, pan Pavlík tím chtěl říct, že prostě navrhuje jako protinávrh, aby to nebyl za tržní kupní cenu, ale za cenu minimálně 500 korun. Toto je jeho protinávrh, nikoliv jako handrkování se o tom, za kolik to bude zastupitelstvo prodávat. Takže jestli toto je hlasovatelné, no ano, hlasovat do protinávrhu ne za tu cenu, která tady bude, ale za 500 korun. Ano, toto byla jediná moje myšlenka. Čili bych to trošku uspíšit ten od programu. Takže přesně tak. Jako mám dávat to hlasovat o vašem protinávrhu 500 korun za metr. A znalecký posudek jako. Ale my to můžeme udělat, když to můžeme, tak to udělejme. Má ještě někdo něco? Paní Machová. Dobrý den, já bych jenom se chtěla teda zeptat, čemu máme věřit. Vždycky jsme se opírali o to, že když se něco hodnotilo, tak to bylo podložené právě v tom rozvažování tím znaleckým posudkem. Mě udivuje, že paní inženýrka předložila městu znalecký posudek nějaký, za nějaký metr čtvereční, a vlastně soukromně dává nějaké informace o něčem úplně jiném, jo? Takže já si myslím, že když se vyjadřuje město, tak by třeba měla upozornit, jo, že vzhledem k tomu, že může být stará samoobsluha zbourána a může tam vzniknout nějaký pozemek, i když paní Kubičková říkala, že v územním plánu je to jinak hodnoceno a měnit bonitu jako v schváleném územním plánu nelze. Jo, takže jedná se to o něco jiného než u manželů Matušínských, kteří vlastně to měli jako zahradu u rodinného domu. Jo? Tak jenom to bych chtěla jako říct taky něco k tomu. Pan Vadovič ještě. Bych si vám dovolil jenom krátce odpovědět.
paní Makovcová nedávala nikomu žádné dezinformace. Oba dva posudky jsou ve příslušných tabulech, ano. Matušinský název jiná plocha nemohla dělat jinak. Ten byl správně. Opolkový ostatní plocha, kde nelze prokázat, že to užívají, je nad slunce jasné, že ten pozemek užívají, jinak ta samoška nemá žádnou cenu. Ona mi nedala žádné tajné informace. Akorát mi upozornila na to, že jakmile ten pozemek se dostane do vlastnictví majitele nemovitosti, že samoobsluha, okamžitě se jeho tržní hodnota zvedne. Ano? A v tom případě město se nemusí řídit znaleckým posudkem. Opakují slova pana Sýka, bylo by padlé na hlavu, kdyby ho prodávalo za tyto peníze, které jsou ve znaleckém posudku. Ona nikomu žádné dezinformace nedává. Já neříkám dezinformace, já říkám, že dostala město jiné informace ve znaleckém posudku. Ne, znalecký posudek je správně. Dobře, dobře, ale jsou i dvě informace. Vy jste vystoupil s jednou, my máme na městě jako znalecký posudek s jinou informací. Ale tím, že se prodá, můžete mě nechat domluvit? Děkuji. Tím, že se prodá pozemek, tak se nezmění jeho bonita. To znamená, že jestli nový majitel, který si tam koupí, jo, ten pozemek, bude chtít ho nějak jinak využít, jako nějakou parcelu nebo něco, tak to bude muset zase přes městský úřad dělat. Změnou bonity. Ale změní se prosím vás jeho hodnota a její hodnota té nemovitosti a zavání to spekulací. Protože ta nemovitost nemá takovou hodnotu, když nemá vlastně pozemek, nedá se tam podnikat, nedá se tam kolem toho chodit a jezdit, že? Tak to někdo koupí za 100 000, tím pádem stoupne hodnota nemovitosti a samozřejmě i okolního pozemku. Když to hodnota na Tušinských tabulkově tam je, 400 korun, dejme tomu. Ale dá se tam přistat jenom vrtulníkem. Takže vlastně pro nikoho jiného hodnotu nemá. Dobře, pan Bavříček. Já jsem původní právě navrhnul to, co pan tajemník navrhl, že vlastně právě bylo kousek toho textu, aby se to zahrnulo 500 korun. Ale aby se ještě vyjádřil k tomu podhadu, až my se v tomhle vzdělá, že samozřejmě o to, že ten znalec musí dát ten odhad podle nějakých tabulek a tak, jak to zrovna odpovídá trhu jaksi globálně. To neznamená, že ten pozemek nemá pro někoho vyšší hodnotu, řekněme jak spekulativní. A když pochopitelně jde o pozemek, když zároveň vlastně ještě jeho další kus nebo přilehlou zahradu, tak si pochopitelně ten pozemek má pro někoho jinou hodnotu. To nemůže být součástí znaleckého odhadu tady tohle. Čili ano, dá se říct, že obecně pro nějakého politického člověka to má tu hodnotu asi 520 korun. Nicméně pro majitele nemovitosti uvnitř má ten pozemek výrazně vyšší hodnotu, která samozřejmě není vůbec učitelná, to záleží na něm, jak on si ho cení. Tak stejně, kdyby nějaký soused vedle, jak by prostě chtěl rozšířit zahradu, protože chce prostě nasadit o tři války brambor víc, tak taky ten pozemek pro něj bude mít úplně jinou hodnotu a taky by to ani měl zájem. A vůbec není to zohlednit, ale nějaké pohledy. To je to, co se tady bavíme, těch 500 korun, je v podstatě ano, jako spekulativní cena, vyplývající se znalosti toho prostředí, toho okolí a těch situací. Ale tohle nikdy nedokáže znalec takhle jako obecně tam posoudit. Dobře, takže tady byl vznesen protinávrh od pana zastupitele Pavlíka, vyhlášení záměru na převod pozemku, ostatní plocha, jiná plocha o výměře 914 metrů za kupní cenu 500 korun za metr čtvereční. Jestli rozumím tomu takhle? Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Sedm? Kdo se zdržel? Tři. Takže zastupitelstvo návrh nepřijalo. Dám teda hlasovat o původním. Kdo je pro původní návrh? Osm. Kdo je proti? Čtyři. Kdo se zdržel? Dva. Děkuji. Bod číslo 11, předám slovo panu místostarostovi. Návrh zdění podpory ke snížení věkové hranice odchodu do důchodu o 5 let u pracovní skupiny horníků, kteří nastoupili do dolu po 31.12.1992.
Rada města projednala žádost, kterou obdržel dne 24.8.2015 místostarosta Tomáš Bulček od odborářů ze Sdružení hornických odborů o vyjádření souhlasu s návrhem změny podpory ke snížení věkové hranice odchodu do důchodu o 5 let u pracovní skupiny horníků, kteří nastoupili do dolu po 31.12.1992, zaslány hornickým odboráři Sdružení hornických odborů. Tu výzvu tam máte, všichni jste si doufám přečetli. Rada města doporučuje zastupitelstvu města udělit souhlas s návrhem změny podpory ke snížení věkové hranice odchodu do důchodu o 5 let u pracovní skupiny horníků, kteří nastoupili do dolu po 31.12.1992. Návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Rychvaldu dle zákona o obcích číslo 128/2000 sbírky v úplném znění za a souhlasí s návrhem změny podpory ke snížení věkové hranice odchodu do důchodu o 5 let u pracovní skupiny horníků, kteří nastoupili do dolu po 31.12.1992 a za b ukládá starostce města Rychvald paní bakalářce Šárce Kapkové zaslat souhlasné stanovisko hornickým odborářům ze Sdružení hornických odborů. Ano, Gavříček. Jestli na to mohu odpovědět, pane Vavřičku, samozřejmě, že zastupitelstvo města neschvaluje, to jste se mohl podívat na to usnesení, že se ničím k tomu v tomto bodě nezavazuje. Pouze vyjadřuje podporu těmto odborářům, protože tito odboráři se obrátili nejen na město Rychvat, ale i na zbývající okolní města a obce s žádostí o projednání, a tam je změní podpory, kterou hodlají oni zaslat na úřad vlády. A aby získali větší podporu, aby prostě si ta vláda uvědomila, že za ní stojí i více lidí. Proto se nás snažili nějakým způsobem kontaktovat úřady s tím, abychom souhlasili s tím, co oni napsali, my to neschvalujeme, my souhlasíme s tím, co tam je. A to souhlasné stanovisko zašleme odborářům, že město Rychvat vůbec nic proti tomu nemá, aby jim někdo snížil věkovou hranici o 5 let. My se tímto usnesením k ničemu nezavazujeme. Tak, po druhé pan Vavříček. Já tomu výkladu pochopitelně rozumím, ale je třeba si uvědomit, jak to pak bude dál vyznívat, že město s tím souhlasí, když to slyšíte automaticky, tak hned víte všechny ty lidi, jak s tím souhlasí. Ale přiznám se, já jsem v komunálních volbách, když jsem kohokoliv volil, tak jsem prostě nepočítal s tím, že se to město bude vyjadřovat k nějaké celostátní záležitosti, takhle jenom informativně. Jo? V komunálních volbách chodí proto, aby se rozhodovalo tady o mém okolí. Pokud chci vyjádřit svůj názor nějaký celorepublikový, tak se soustředí na volby do poslanecké sněmovny a podobně. Čili já bych doporučoval zastupitelstvu tenhle bod nějak vyhodit, protože nepřísluší nám to a zbytečně jakoby, dávat to město šanc nějakému názoru. A přitom jakoby, občané, kteří vás zvolili, si doufám, že si trochu tvrdit, jakoby nemohli nikdy počítat s něčím takovým. Protože potom ano, příště může přijít otázka, třeba vysokého zdanění, jestli souhlasíte, aby nějaký spolek poslal tenhle dotaz. A to určitě si můžete trochu říct, že nemůžete říct, že všichni občané s tím budou souhlasit, určitě si
zaměstnaní, kteří najdou, kteří mají na daně takový názor. Čili tohle je velmi sporá věc, která nepřísluší obci se k tomu vyjadřovat. Dobře, pan Absolon. Já samozřejmě neberu panu Vavříčkovi jeho názor, jenom chci upozornit o to, že i obce tlačili na stát a parlament ohledně rozpočtového určení daní, což jsou taky daně a hlasovali o tom zastupitelstva a nebyt těch zastupitelstev a potom například starostové a nezávislí, kteří to měli jako tu vlajkovou loď, nedošlo ke změně rudu obcí, jo, kde nebyly nejvíce posíleny ty malé obce. Takže není pravdou, že by o daních zastupitelstva nehlasoval. Děkuji. Paní Machová. Ještě jednou, já bych jenom chtěla říct, myslíte si, pane Vavříček, že v Rychvaldě nejsou havíři? Že se jich to netýká, že to nejsou třeba z našich voličí, kteří taky nás jako volili, že bychom se hlavně třeba neměli postavit? Ale jsou taky jiní, víte? Když se obrátí na město, aby jsme je podpořili, tak si myslím, že město podpoří i další skupiny. Nejenom horníky, ale určitě občany města jsou i havíři zmínovení. Děkuji. Pan Pavlík. Malá poznámka, jako v podstatě jediná věc, která na kterou jsem se pozastavil, proč my jako místní samospráva řešíme věci státní správy tady v tomhle v rámci nějaké podpory. Já bych navrhl, aby se tady zamezilo nějakým spekulacím, tady bylo řečeno, že se jednalo nějakou předvolební kampaň a podobně. Nezasílat tu podporu, samozřejmě horníkům fandím v tom, aby šli do důchodu, protože tu práci si to rozhodně zaslouží. Ale udělal bych takový šikovný kompromis. Neřešil bych to, že město Rychvál zasílá, navrhl bych, aby pan Vůčík sepsal petici, kterou bude mít každý možnost přijít si na úřad podepsat a následně by byla odeslána jako podpora hornickým odborům. Já si myslím, že tím nikoho neurazíme a v podstatě do jisté míry nikdo nebude vytýkat, že na příští zastupitelstvo tady budou včelaři žádat vyšší výkupní ceny medu, aby jsme podpořili vůči státu a podobně. Já to nechci zlehčovat, jako znovu říkám, velice si vážím práce horníků, velice si vážím, nebo respektive souhlasím s tím a můžu říct, že já osobně budu jeden z těch, který to podepíše, aby takovýmto způsobem postupovali. Ale opravdu tady musím souhlasit s panem Vavříčkem, že nevidím důvod, aby jsme se vyjadřovali za celé město. Myslím si, že tohle by měla být osobní aktivita formou nějaké petice, podpory a tímto způsobem oslovit občany. Prostředky na to jsou, stačí výzva ve zpravodaji, je to zdarma, lidé můžou rádi přijít a vyjádřit podporu odboru. Pokud mám informaci, pokud jsem dneska zaslechl správně v televizi nebo v radiu, kde teď jsem jistý, tak mám pocit, že dneska dokonce nějaká skupinka z hornických odborů jela přímo do Prahy. Myslím, že se nepletu, že je to tak. Takže ty aktivity tady jsou a opravdu myslím si, že rozumný kompromis by byl, aby jsme to nechali trošičku taky něco na občanech a nerozhodovali a priori za ně, jak jsem tady slyšel třeba výkřiky, samozřejmě jsou tady jiní, můžou být hluťaři, může být kdokoliv jiný, kdo si prostě řekne, já mám stejně náročnou práci a město se staví za jednoho. Jasně, řeknete mi, můžou i oni požádat podporu, ale aby jsme se nezvrhli do toho, že tady budeme dělat opravdu podporu každému možnému. Jinak znovu říkám, fandím horníku, jo, horníci dopředu. Já bych rád odpověděl, vy jste to zlehčil teďka, vy jste to těžce zlehčil a chci vám jenom říct, že v celém okrese nikdo s tím problém neměl, všechny zastupitelstva to svalili a akorát v Rychvaldě je problém. Já to nechci zlehčovat, znovu říkám, souhlasím s tím, ale říkám, navrhuji, to je protinávrhem, navrhuji kompromis, že se tady udělá prostě petice, která se podepíše, to bude mít větší sílu, myslíte si, že to bude mít nebude mít větší sílu než nějaký abstraktní Rychvál, který nějakým způsobem podepsal a místo toho, když se tam sejde 2700 podpisů občanů Rychvalu. To je síla, to už je slovo v podstatě. Pan tajemník. Já bych jenom chtěl připomenout, že zastupitelstvo má projednávat to, co je mu předloženo. A pokud se podíváme pozorně, je to návrh, tam špatně vidím, změní podpory. Ten návrh změní podpory si vymysleli, sestavili ti odboráři.
A v předposledním odstavci se hovoří, zastupitelstvo města podporuje snížení. Nikoliv pan Gulčík po vyhlášení petice, ale zastupitelstvo města. Takže já bych skutečně jako nerad, aby se to přelévalo do nějakých peticí. To si můžou potom horníci napsat sami, pokud jako jejich odboraři neuspějí ve vládě. Ale oni žádají o podporu jednotlivých obcí. Pan Pavlík. Já tím samozřejmě chápu ten obsah toho usnesení, chápu. Sice nejsem úplně jako nějaký extra vyštudovaný, ale tyhle ty základní věci si dokážu ještě přečíst a zvládnout. Znovu si říkám, dával jsem jenom návrh zvážit, zastupitelstvo to nemusí schválit, dával jsem jenom protinávrh zvážit, toto neřešit na úrovni toho, že město se za někoho staví a dává souhlasné stanovisko, se kterým potom těch odborářů jdou, ale dát i možnost nebo zvážit variantu, že by se udělala nějaká samostatná iniciativa, která by přišla z městského úřadu nebo já nevím, odboru, protože pan Gulčík pracuje v odborech, tak samozřejmě já se tomu nebráním. Já se nebráním i té variantě, já vám řeknu na rovinu, já podpořím klidně obě varianty. Dobře, pane Pavlíku, já vám asi do toho stoupím. Máte nějaký protinávrh, který bychom měli tady přednést? Jenom ten, co jsem řekl. Zkusme nejprve zahlasovat o tom, že nebude to podpora vyjádřena městem Rychval jako celkem, ale bude tady vytvořena, prostě já nevím, může se to za město starosta nebo kdokoliv. Ne, to není žádný osobní vůči panu města starostovi, ale využívám toho, že je v odborech a vytvoří tady samostatnou petici, kterou budou informovaní občané, s tím naprosto souhlasím, ať se vynaloží prostředky. Pane Pavlíku, já vás opět přeruším, pokud máme něco, tady máme náhodná usnesení, tak já potřebuji jasně, konkrétně, stručně. Já si ten návrh připravím na příští zasedání. Jo? Takže teď doporučujete stáhnout z programu. Já tam z hlavy nebudu vymýšlet si. Samozřejmě, ale teď mi buď nechám to hlasovat podle znění, jak je to připraveno, nebo to můžete navrhnout, ať se to stáhne z programu a že chcete čas na dopracování. A nebo třetí varianta je, že nesouhlasí. Stahovat to nebudu, já jsem jenom vyjádřil svůj názor. Pokud tady potřebujete teď vědět ode mě usnesení, tak vám ho nedám, tím pádem nebudu řešit žádné jiné. A jenom jsem řekl, je tady možnost. No, ale pan Pavlík tady chtěl, že chce hlasovat o něčem jiném. Takže to znamená, to my víme, a když je nějaký návrh, protinávrh, tak já ze zákona o obcích a tady musím, a jednacího řádu, musím o tom protinávrhu hlasovat. Já nemůžu obcházet zákon. A vypořádat to nejde? Ano, ale musel by to navrhnout. On by musel navrhnout, že ten bod se vypouští. A tím já nechám o tom zhlasovat. A nebo nechám hlasovat o původním hlasování s tím návrhu, s tím, že pan Pavlík zvedne třeba ruku? Ne. Takový jsou prostě postup. A já nemůžu ani já, ani pan tajemník tady něco měnit, aniž bychom si tady něco tady sypali z rukávu a nebylo to přesně ve takovém znění, jak to máme schválit a doporučit a hlasovat. Technickou. Ano, technická. To znamená, zeptám se jenom rychle, jak moc to spěchá? Já nevím, jak tuto situaci sledujete, ona se mě netýká, by se dalo říct, že? Když na té šachtě jsem dělal, za prvé. Za druhé, vláda to projednávala v srpnu, jestli si dobře pamatuju, že to byl srpen, když zasedala na krajském úřadě Moravskoslezského kraje, tam to odložila a rozhoduje se dnes. Možná, že už je rozhodnuto. My tu máme nějaký návrh, o kterém jsme měli hlasovat, jestli ano nebo ne. Když ho odložíme, tak zastupitelstvo je v prosinci a to já dám krk na to, že už rozhodnuto bude nějak. Já to nebudu. Takže v tom případě to zjednoduším, nebudu dávat žádný protinávrh a hlasujeme o tom, kterém to je. Protože jako já rozhodně nepůjdu proti velice, bych řekl, objektivním požadavkům, které mají horníci. To je nesmysl. Už jsem to chtěl jenom Děkuji, že jsme se domluvili a ještě slovo paní biskupka. Technickou poznámku. Já rozumím panu Vavříčkovi, abychom příště nerozhodovali, půjdeme do Afghánistánu nebo půjdeme do Bolívie. Rozumím tomu. Ale tohle to je jednoduché, jestli pan Pavlík si netroufá dát protinávrh. My neschvalujeme, my podporujeme. Já bych podpořila. Město, pane Vavříček, schvaluje věci, s kterými půlka dědiny vůbec nesouhlasí.
a přesto je město schválí a lidi nadávají. Takže to je jenom taková poznámka pod čarou. Když teda buď doporučíme, jako podpoříme snížení, já jsem proto, jo. A nebo ten váš protinávrh, když vy to nechcete definovat, když on by mohl být úplně jednoduchý. Navrhuji vypsat petici, podpisy občanů se přijímají do jedno nebo druhé. Ono to je vcelku jednoduché, to, co, o co vám jde. Já bych ještě podotknul, že takže bych řekla buď o jednom nebo o druhém. U té petice se musí naplnit petiční zákon. Petiční zákon, tím je to složitější, já vím. Ale protože čas letí jak ruský sputnik, já s tím problém nemám, protože i hutníkům bych to snížila. Já jsem myslel teda, že tady to proběhne úplně bez problému, ale tady prostě bez problému nic není. Dobrý, to je neskutečné. Je to naprosto bez problému, já jsem se ptal jenom na alternativy, nic víc. Pan Valšiček to celkem zhrnul, bych řekl, naprosto přesně. Jo, ale tady nebudeme se handrkovat, s tou peticí to paní biskupko není tak jednoduché, to má. Dobře, takže pane Pavlík, mám hlasovat o původní návrhu. Kdo je pro původní? Pro původní návrh. Dobře, souhlasí s návrhem a ukládá starostce podporu tady hornickým důchodům. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Děkuji. Další bod programu je diskuze. Jak už je zvykem, mám tady pro vás na začátku diskuze vždycky pár informací z města aktuálních. Jak jste si možná všimli a zjistili, že nyní začala velká rekonstrukce tělocvičné základní školy Sídliště. Střecha už je zhozená, bude se měnit vzduchotechnika, bude se měnit podlaha. Z tohoto důvodu bude omezena tělesná výchova do konce roku a vím, že to není jako jednoduché a pro školu jsme tvořili určité komplikace. Po domluvě a spolupráce se školou je velice dobrá, toho si cením, jednáme o náhradním řešení. Budeme využívat jak kulturní dům na lehké cvičení, zařízení tělovýchovných jednot na Baníku, na Sokolovně, to znamená i blízké okolí. Hala Bohumín, kde máme domluveno a Bospor, kde máme domluveno plavání, bruslení. Další věc, mateřská škola Václav. Běžný a pravidelný provoz bude bez omezení spuštěn 14.9., to znamená v pondělí. Chtěla bych touto cestou poděkovat všem rodičům dětí, paní ředitelce i celému učitelskému sboru za pochopení, vstřícnost a spolupráci. Bohužel i při maximálním úsilí o dokončení stavby se některé okolnosti se zdrželi a není to v našich silách to ovlivnit. Na novém parkovišti, jak jste si taky určitě všimli, se usilovně pracuje. Děláme to proto tak, aby termín dokončení byl řádně splněn. Dům s pečovatelskou službou, budova již byla zateplena, v příštím roce je v plánu kompletní oprava střechy. Taktéž oprava byla téměř hotová, oprava komunikací na ulici Školní a Mírová. Snažili jsme se neomezit první školní den. Bohužel o jeden den se to opět zdrželo, poskazil se jim stroj, jsou věci, které prostě neovlivníte. No a rekonstrukce bude dál pokračovat na ulici u Pošty a hřbitovní. Do konce roku bychom chtěli ještě stihnout upravit stezku od školy k STKčku podél ulice Bohumínská. Je to ta stezka pro pěší a město označit orientačními tabulemi. Zabývali jsme se tím dost dlouho a na podzim nám snad zbyde trochu času, abychom to mohli zrealizovat. A co v současné době opravdu připravujeme návrh rozpočtu na rok 2016. Všechno je ve fázi příprav, kde se rozhoduje, které investice na příští rok budou podstatné pro město, které méně. Na závěr bych vás chtěla pozvat na tradiční rybní slavnosti, kterých se, jak doufá, zúčastní i hosté z našich přátelných měst Polska a Slovenska. Jste na to všichni srdečně zváni, jak zastupitelé, tak i všichni tady v tomto sále. Toť vše. Kdo se hlásí do diskuze? Pan Pikřímek. V dnešním programu byla zpráva o činnosti finančního výboru a zpráva o činnosti kontrolního výboru. Chtěl bych vám říct
krátkou zprávu o činnosti Komise ve stavbě a životního prostředí. Pan tajemník tu si odskočil. Komise ve stavbě a životního prostředí se řídí jednacím řadem Komise rady města, které bylo schváleno na zastupitelství 29.11.2010. Základní úkol komise je iniciativní a poradní orgánem rady, je radě odpovědná za své činnosti a předkládá radě svá stanoviska na městě. Stanoviska to znamená věci majetkoprávní a náměty jsou věci, které komise si vytyčila ve svém programu. Za tento rok komise řešila jenom dvě věci, a to pekarnu a teď ten bod 10, který tady před chvilkou proběhl. Žádné další majetkoprávní záležitosti na komisi nepřicházejí. Já bych jenom chtěl vzpomnět, že za předsedování v komisi výstavby životního prostředí za pana Uhlíka seniora a za inženýra Ludina naše komise dostávala projednání dvě, tři, někdy i čtyři podklady majetkoprávní. To znamená, že mi to tak připadá, že za ex starosty bakaláře Absolona se to projednávalo více. Minulé funkční období jsme se ozvali jako komise k tomu, že podobně je její práce jako opomí je nám. Byl nám uložen takový úkol, jako pasportizace obecních cest, který jsme jako horko těžko splnili a jsem rád, že z toho funkčního minulého období komise se teď realizuje ulice Mirova, ulice U Školky a že přichází na řadu i ulice U Košty a Zbytovny. Nedá se říci, že členové komisí by nebyli jako zapojovaní do činnosti, jako je posuzování nabitek a tak dále, ale nejsou seznamováni se záměry, které se vyhlášují nebo s investičními akcemi. To znamená, že třeba jsme kritizovali, že ulice Poštovní se počítali jenom s položením koberce a třeba veřejné osvětlení, že s tím se nepočítalo, i když je zastaralé. Před dvěma lety na zařízovém zastupitelstvu města byl stažen z programu chodník mezi ulicí Bohumínskou a ulicí u Autodružstva. Tehdejší místopředseda inženýr Sitko říkal, že se ho nechá zavřít, protože firmy na pozemku nebyla adekvátní. Měl tedy pravdu. Ovšem před rokem tady byl schválený územní plán, tak jsem se ptal, jestli chodník mezi ulicí Bohuměstská a u Autodružstva bude realizován, protože paní Kubičková veškeré materiály má zpracované tak, že už by ta realizace toho chodníku mohla být provedena. Tady v posledním zpravodaji paní starostka se zmiňuje, že bude opravy silnic a chodníku a já nevím, jestli jsem přeslechl, jestli patří tam i ten chodník mezi Bohumínskou a u Autodružstva. Každopádně naší komisi, která dává nějaké podnětné třeba navrhy, já jenom přečtu, co v lednu to byla zimní údržba místní komunikaci, v únoru označení místní komunikaci,
označení místních firm, pasportizace zeleně a tak dále, svoz komunálního odpadu. Na to jako komise dala nějaké podněty. Ale nevidíme tu zpětnou vazbu. Nevidíme tu zpětnou vazbu, co se vůbec s našimi náměty děje, protože v usnesení ze zastupitelstva města je konstatováno, rada města bere na vědomí. To vše. Paní biskupka. Potom s tím, poslyšte, já teď doporučím, navrhnu k rozmyšlení celému Rychvaldu. A pak potažmo těm, kteří budou hlasovat. To, co teď navrhnu, vy se budete všichni smát. Kdo z vás jste, prosím vás, četli Zvonokosí hříšná ves? Moje místo starosta ví. Je komické, že to navrhnu zrovna já. Celá léta, a bydlím tady od roku 92 a dojížděla jsem sem od roku 84. Teď pan Absolon mi řekl, já vám stejně neodpovím, to myslel jinou otázku, ale teď jdu na záchod. Přátelé, drtivá většina občanstva, ona si netroufá třeba to napsat nebo říct, aby nevypadali. Mně nezbývá, než to říct a připadám si, jak ten starosta v těch Zvonokosech. Zkusme rozvažovat o místních toaletách veřejnoprávních. Vy se nikdo nesmějete, to znamená, že to je dost důležitá věc. Nás se to netýká, my v kostele máme a chodí i ke mně na faru. Nás se to netýká. A netýká se to ani toho, že když naši kostelníci celá léta koukli ráno z okna, tak viděli věci, o kterých se vám, přátelé, nesmí. Protože všichni chodí dolů po to parkoviště. A když je pout, nebo rybářské dny, nebo veřejnoprávní akce, je to vystaráno. Ale jinak, lidi stojí na zastávkách, nedoběhnou do kulturáku, lidi jdou do obchodu, není to tak jednoduché. A když to k tomu přičtete ještě, že já fakt to teď vykládám s tím, že si připadám jak z těch Zvonokosek. Akorát to nedotáhnu do Senátu jako tamnější starosta, když to navrhl, a udělal to mezi kostelem a kostelní zdí. Kdo to znáte, přečtěte si Eulálii Čubíkovou. Napadlo někoho z vás, že třeba Broňa, když tam slouží a prodává noviny, nemá kam jít v sobotu, protože to nefunguje ani paní Ptašková v tom obchodě. Nemůže jít ani Pavlínka, která prodává zeleninu, a teď nejde budovat to pro ty dvě dámy. Obecně myslete na to, že to je věc, i pan Absolon teď šel na WC. Já se přiznám, že kdybych žádný jiné zásluhy tady neměla, ale postavili si to obecní WC, že by mě to docela stačilo. Ne, já to teď říkám, protože za ta léta si na to stěžuje tolik lidí, že já se stydím, že jsem to neřekla dávno tomu již, ale teď to tak nějak asi, no, zkuste nad tím porozmyslet. Místo je? Já bych asi možná, protože my teď neděláme nic jiného, než řešíme záchody, veřejné záchody na hřbitově. Ach, konečně. Takže už to řešíme. A bude se, jestli je i tady požadavek ohledně tady toho centra, pokud můžeme se, jako, bude to v pondělí na radě, nějaké řešení tam je, uvidíme. Jak to dopadne, nechci předbíhat. Ale neříkám, že to není věc, která opravdu, kterou neřešíme a na kterou nemyslíme. Teď nevím, kdo byl první, jestli pan, asi tam dáme přednost. Mikrofon, paní Krasťanová, nebo... Vydrž. Já slyším špatně, takže mě omluvte. Jsem prakticky od svého, dá se říct, jednoho roku občanem Rychvaldu. Zažil jsem tu spousta věcí, spousta problémů, spousta zástupců městského úřadu, ale v současné době se mi určité věci nelíbí.
A nelíbí se mi to nejen mý, ale i občanům, kteří v mé blízkosti byli. Bydlím na Myslivecké ulici na parceli od 68. roku. Celé léto bylo slyšet bouchání rozrušovače kamene, které jste zažili tady u kotelny, když se to bouralo. Celé léto to hučelo pozdě do noci. A když jsem se snažil zjistit, co se tam vlastně děje, no tak všichni řekli, že neví. Že se tam něco děje, že se tam něco buduje, ale nikdo neví. Volal jsem panu místostarostovi, ani pan místostarosta mi nebyl schopen odpovědět. Řekl, že to do týdne zjistí, že mi zavolá, ale trvalo to 3 týdny, než jsem mu zavolal já. Samozřejmě nevěděl nic, mlžil a řekl, že mi vzkázal před nějakého občana, který si rovněž taky stěžoval na ten hluk. Na parceli je to nový občan, který si tam postavil dům. No tak jsme činili dotaz na různé instituce, na město Bohumín, na městský úřad Rychvald a taky na životní prostředí na krajský úřad Ostravy. No a bylo nám zjištěno. No a zkrátka bylo nám zjištěno, že je tam sdělení k záměru revitalizace objektu Kravina na misi dvou suchých směsí. Bude to Bronfield Rychvald. Jo, a protože se tam opravovaly ty silážní jámy, včetně zastřešení a tak dále. Co to obnáší? Předcházející období, jak někteří lidé říkají, totalitní režim, tak ty kraviny byly postaveny. Byly to přes protesty, se to postavilo, ale byly to zkrátka dobře, jak se říká, živočišná výroba, která nebyla tak hrozná jako to, co nás čeká. Má tam být ta misírna hmot, čili to budou tisky, cement, vápno a tak dále, bude se to misit, zapitlovat, bude to hučet, bude celá ta oblast zaprašena. Nechápu tyto věci, jak může na jedné straně za cestou postavit se domov důchodců, senior park, jo, krásná oblast, a hnedle za cestou, kde všichni ti důchodci tam chodí na špacír, chodí až k hájence na té Myslivecké. A tam je provoz jak blázen, tam je firma, tam projede 15 kamionů denně. Ta silnice na to není stavěna. A teď si představte, že tam ještě bude misírna hmot. Já k tomu nemám slov. Myslím si, že všichni tito občané tady v Rychvaldu volili zastupitelstvo, které bude plnit přání občanů v prvé řadě. Bude jim na tom záležet, aby byli spokojeni. Jo? Představte si tu lokalitu, že za cestou, čili přímo na to proti farmy, je chráněna oblast, tačí zóna Heřmanský stáh. Všude jsou tam cedule. Ta cedule je tam naproti, přímo naproti farmy, kousek dál na dvorku a vůbec, zkrátka, co je za testu, už je asi toto. Kdybych se díval do budoucna, na druhé straně, na zámku, se opravuje zámek. Krásně se opravuje, bude to chlouba Rychvaldu. Už jako děcko jsem chodil tou alejí Březova, po Myslivecké, na dvorek, čili
tuto lokalitu znám, to byla tak krásná oblast. Já jsem říkal, to snad není pravda, že v tom zastupitelstvu se nenajdou lidé, kteří by nás chránili tam. Jo? Teď si představte, že ti pane Kožušníku, já vás nechci přerušovat, ale protože přece jen tady ještě máme hodně přihlášených občanů. Jako já, teď mi tady říkáte o historii Rychvaldu, já si pamatuju, když ještě tam místo toho byl Kravín, kde nás neobtěžoval hluk a já nevím co, ale zápach, a víme to všichni, kdo tam bydlel tu dobu, je pravda, ale jako co chcete po nás, jako když jste to tak nějak, se, jako jestli máte nějakou konkrétní žádost, nebo... Promiňte, paní starostko. Pouze jsem obešel několik baráků tady, tam na těch parcelí. 52 podpisů se podepsalo jako, že žádá vysvětlení. Pouze jsme vás žádali vysvětlení, co tam vlastně bude. Dobře, a tady jo? Máme paní Ondrušková ze stavebního odboru, která to má na starosti, vám klidně tu vysvětlení může podat. Zkuste ale říct, já jsem se chtěl jenom zeptat, co do budoucna vy, kteří jste to schválili v červnu, že to bude průmyslová zóna. My jsme to v červnu určitě jsme neschválili. Loňského roku to bylo schválené jako průmyslová zóna. Co vy pro to uděláte, abyste nás trochu určitě, aspoň uchránili? Určitě máte trošku zkreslené informace, paní Ondruškové, dávám slovo. Já bych tomu jenom chtěla říct, že jste si podali žádost o informaci. Tu vám samozřejmě poskytneme. Na stavebním úřadě v současné době neběží žádné řízení. Ta stavající hala se tam pouze opravuje. A chtěla bych říct, že ta mini misírna suchých směsí, ta už tam existuje od roku 2010, je zkolaudovaná, včetně přístavby školicího střediska, které je zkolaudované od roku 2012. Takže jako jestli tam bude něco nového v té hale, která se opravuje, tak to určitě nebude mini misírna suchých směsí. Prosím, já tam vidím, paní. To tam byli 4 lety, my jsme to doplnili tady, to byste viděli, já tady jsem po prvníkrát na schůzi, jmenuji se Mihočka, byli nám, jsem tady 4 leta. Ano. Postavil jsem si dům, nám bylo řečeno, že se tam nic dělat nebude. Od roku 2010 je v té budově číslo popisné 90. To je tam vzadu, to stojí. Ano. Ale teď co dělají sila žníjáně? Tam se nebudou, minimisirna tam žádná nebude se budovat. A co tam dělají, když to mají celé vykopané 4 metry do hloubky? Já jsem oslovila jsem toho vlastníka. Ano. Přišel i projektant, který připravuje projekt pro stavební řízení a změnu užívání no. A že vypadá to podle toho návrhu, že tam bude budou se tam zpracovávat odpady. Ale přesně ten záměr mi bude sdělený až zítra, kdy mám s nima zkusku. Takže já vám potom, já to konkrétně nevím. Ale město byste už to měli vědět. To je věcí vlastníka. 20 metrové hluboké jamy na odpady. Zítra. A zasypáme. Tam bude kontrolní prohlídka, takže já se dozvím víc. To už bude pozdě, paní. Jako já bych jenom chtěla tady... Že tady my jsme samospráva a to je státní správa, státní úřad, stavební úřad. Takže na tu žádost, kterou jste si podali, vám určitě dostanete odpovězeno. Já bych měl ještě dotaz. Jak to, že obec dovolila takovou těžkou dopravu na ulici Myslivecká? Proč? Tam není chodník. Vy riskujete, až se něco stane, to čekáte na to? To nevíte, jak 6 hodin ráno jede od Ostravy od zámečku na Kladě s vlekem, který má 35-40 tun. A veze z trusku, a to tam. No. Práší a rychle zdrhne, vysype a jde pryč. A jezdí kolem přes baráky. My jsme už říkali jednou, že tu cestu zastavíme a hodíme to do dědiny, ať jezdí přes dědiny. Pak budete vidět, co se bude dít. A my o tom bojuje už tolik roku a nikdo nám na to nedá odpověď. Ten barák se normálně, ty baráky se třepou, jak on jede. Teď tam začne vozit železo vyvážet, tam nesmí jezdit a jezdí přes tu ulici. Pomusí jet zkrátkou na hlavní. A ty areály tam byly ano. K tomu určené i podle územního plánu ještě dřív, než byste si tam ten rodinný domek postavili. To není tak dávno. Jo, ale dobře, rodina... ale to nemáte tu silnici, ta silnice není stavěna na tyto vozidla. Tam jdou lidi a musíme, tam nejsou příkopy, my nemáme žádné příkopy, my musíme skákat do plotu. Pokud je nějaká průmyslová zóna, měla by tam být nějaká...
Tam musí být silnice, tam musí být osvětlení, tam musí být kanalizace, ty chodníky. Je tam zóna s cicitkou. Já tady v tom Rychladě bydlím už taky pěknou řádku let a vím, že tam vždycky bylo, jako teď se to říká průmyslová zóna, předtím to bylo kravín, rekultivace, jezdili tam těžkotonážní auta, bylo tam taky velký provoz, byl tam navíc zápach, teď ten zápach nemáte, máte tam to, jo, a my nejsme zatím, nemůžeme schopni zakázat do průmyslové zóny, zákaz nákladních vozidel. Ale my to není ani náš majetek. A čí je to majetek? Tak vy nebráníte své občany vůbec. Jako já můžu jí bránit, ale podle pravidel a podle zákona. Takové ta komunikace potom? To jsou místní komunikace, neřeknu vám, jestli je naše nebo jestli tam nějaký jiný vlastní. Tam jsou kaštany, nikoho nejsou, komunikace nikoho nejsou. Tam je ale i kaštanů, 12 vzrostlých kaštanů, 80 let starých a já jsem zjistil po 25 let, že se sousedem nehrabeme, neuklízíme to listí. Jo, samozřejmě co by máte nárok být rozhořčení, paní Kožučková vám slíbila odpověď tady na ty dotazy pana Kožučníka. Ale s náma nikdo nekomunikuje, když přijeme k vám, to je na tomto nejhorší. Pan Absalon tam byl s náma před 10 lety, sešlo se tam asi 18 občanů, byl jak partizán, neřekl ani slovo, já to ukončím, protože měl svoje šepty, staral se o svoje šepty. Který tady nevyřešíme, dostanete odpověď. No, já prosím vás, tady bylo spousta chybných informací. 31 na počátku jsem se zúčastňoval všech jednání, které byly. Je tady pan Vita ještě náměstek nebo vedoucí tady toho ekvádu. Přijeli dokonce všichni náměstci, co měli na OKD, přijel ředitel, který nakonec spadnul, že jsou neschopní, protože to neprosadili. Čili podotýkám za komunistů, jak jste říkala, byl tam statek, ale byl postavený tím způsobem, že jsme všichni tam byli proti starou sedlici. Já jsem tam přišel v tom 70. roce, čili v době, kdybyste se asi rodila. Takže v podstatě tam šlo o to, že neprosadili. Celé OKD prostě tam neprosadilo to, co chtělo. To jsme zrušili. To bylo podotýkáno za komunistů. Když to nám chtěli dostávat. Když chtěli stavit ještě ten nový statek, tak taktéž nebyl souhlas všech těch lidí, kteří bydleli kolem, takže došlo k tomu tak, že aby se uklidnili, tak je všechny, kdo měl zájem, naložili do autobusu, zajeli na ten vzorový statek nebo jezere, který tam měli, já jsem tam nebyl. A na základě toho pak přijeli ti starší, jak se říká, kteří dostali přednost, a říkali, můžete být klidní, je to dobré, pak se to stavilo. Podotýkám, byl za komunistů, já jsem komunista nebyl. A chci tím říct, že teď je demokracie, kdyby to mělo být daleko lepší. A mi to připadá, jak toto poslouchám, že od pana Colona jsme ještě neslyšeli tu druhou větu, jak to poslouchám, že v podstatě vy máte pocit, že jste se uhnízdili a budete na těch židlích. Vy jste tam od toho, abyste sloužili těm lidem. Ne, abyste si dělali na svém křičku, co jsou vás lidi. Pokud říkáte, že je to státní a podobně. Ne, vy jako město musíte dát zásadně souhlas. Souhlas s tím, jestli tam ta provozovna v tom a v tom stavu, v takové a v takové výrobě může být. A k tomu potřebujete souhlas občanů. A když ne, tak je musíte přesvědčit. Když nepřesvědčíte, tak tam nemá tato stavba žádná co dělat. Ať je to průmyslová zóna nebo není, za prvé, druhá věc byla taktéž za těch komunistů padlo to, že byla 50 metrů aspoň zelená zóna mezi tím statkem a mezi cestou. Dneska jsem se díval na územní plán, tak je to až k té cestě, či žádná zóna zelená tam není. To znamená, jestli tam někdo postaví 30 vrátnic, tak bude tam od toho souseda 30 vrátnic na 5 metrů, to není možné. Prostě město má právo, pokud chce, pokud to není vložené korupce, že si řekne, ano, tam dostaneme milion, berem, máme v kapsa. Tak ne, čili jste tu od toho, abyste se postarali, abyste sloužili. A jestliže to nezvládáte, nechte tu funkci jiným, soutěžší. Já už jsem v podstatě váš zeď odešel od paní předsedkyně, protože se o to taky týká ten nesmysl, jak jsem slyšel, tak paní žena sedí vedle vás.
chci říct, jak neschopná je celá ta rada, dobře, která 8 věcí řešila na Potoční ulici nějaký odpad. Nevyřešili nic. Hádali se, nedali, nebyli konstruktivní, prostě neudělal se nic. V době, kdy to mohlo být, tak jsem v podstatě měl tam podat. Jednalo se o to, že já sám z toho, já to si jsem to nepotřeboval, všichni občané, kteří by tam možná 150-200, potřebovali ten odpad, tak jsem říkal, dobrá, vejte to přes moje, můj pozem, když to je, nechám to, ale protože se mi všechny ty garáže a tak dále, kde bych tam chtěl stavět, posunou o 6-7-8 metrů dál, čili znehodnocený pozemek, tak jsem říkal, chci desetinu, prostě hodnoty, to znamená, že to, co tam stojí 40 Kč za metr, jsem říkal 40-50 Kč, víc ne. Je to jenom jako takový ten, na ty úpravy, co budu dělat kolem garáže a podobně, když je tam budu stavět. Chci tím říct, jak je to nesmyslné, když jsem mluvil paní Vondruškové a říkal jsem, když to nebylo rozumět, zavolejte mi na radu, protože určitě to nepochopí, že je to pachatel, že je to dar. Já jsem říkal 18 tisíc, to, co mělo hodnotu 140 tisíc. Čili, to jsem chtěl jenom říct. Volata, já už bych asi končila, protože tady jsme se rozhodli, to bylo smíku, uvědětajte, přivezte a na to odchodíme. Chci tím říct, jak řešíte problémy, kdy pak jsem se dověděl, že jste vlastně tam říkali lidem, které to taky pobouřilo samozřejmě, jak zjistili, jaký je právě stav, že pan Molata to zastavil, protože chtěl 18 tisíc, i když měl 140 tisíc za to, co pustil, mohl dostat. O to ale nejde. Chci tím říct jinou věc, tím končím už to osobní, že tím pádem doteďka tam nemají zadní vyřešen odpad a vy jste byli v podstatě před tou otázkou, že si člověk uvědomil, jak jste chabí, neschopný, prostě naprosto výsledný za 18 tisíc, když vy disponujete 80-90 miliony ročního příjmu, ročníma penězma a nejste schopni tu nepatrnou částku a aniž jste něco řekli, aniž jste přivolali nebo něco, tak se rozhodli, ano, celých 150 lidí nebude mít vyřešeno kanalizaci. Čili to chci říct, a proto mě zajímá ta druhá věta, proč se cpete, proč jste se cpali na ty funkce, nemám ani společnost, ano, ani žádnýma stranama, naopak asi 200-300 lidí chodilo za mnou, proč jsem nešel do rady. Já říkám, ne, nechci, já si chci odpočinout, mám 6 let, ale nemůžu se dívat, jak prostě jste se tam zahnízdili, neřešíte pořádně věci, nedotahujete nic, stejně tak tady ten pozemek, kdy to je korupce, že i děti z Jedličkového ústavu by pochopili, že je to korupce. Indra. Za takovou cenu prodat pozemek, když on tam z toho udělá restauraci, že? Ale o to nejde. Počkej, už končím. To jasný, takže tím chci říct, skutečně měli byste se zamyslet, jsem si dal na tu druhou vědu, určitě jistý od pana Absolona. Proč? Jestli to vyměštil z koule, že budou lepší, anebo jestli chcete dál pokračovat v tom nízké úrovni vedení. Pokud na to nemáte, jděte pryč. Pokud na to máte, začněte pracovat. Prosím vás pěkně, já jenom přeskočím, protože... Pane Božičný, prosím vás, my jsme teď tady byli jako rada nastřený. Jsem vás chtěl doporučit představenost. Prosím vás pěkně, chtěl jsem vás upozornit, ta zastavba už byla před Kravinama. My jsme tam bydleli před tím Kravinem, než se tam budoval. To je Mamulova práce. My jsme tam bydleli. Ta zastavba je strašně hustá. Já bych vám doporučil představenstvu, jo, abyste si prošli, nebo projeli bričce na otevřeném tým, jo, tu trasu od rybařství po myslivecké kolem toho zámku pomalu prošli. Jak je to krásná krajina a jak ona bude zdevastovaná tímto. Tyto plničky a tyto betonárky takové, co se tady hlásá, tak jsou uhlučina, suché, na prýdek místek, jak se jede. Doporučuji vám sám se podívat, jak se zdevastuje krajina. My budeme všichni zaprašeni a teď ještě jsem chtěl upozornit na jednu věc. Proč tady takhle bojujeme? Z tohoto důvodu
Dovedete si představit, že v té lokalitě nebudete se vám líbit díky tomu, co se tam bude provádět, tak budete ty baráky chtět prodat, nebo ty ten pozemek prodat? Kolik za to dostanete? Kolik za to dostanete? Myslím si, že byste měli hájit zájmy občanů, kteří vás zvolili, a ne hájit různé instituce a takové, jako je Bakala, okem víme svoje, a různé individua, kterým tyto podniky patří. Děkuji za pozornost. Víte, u nás to je tak, jak paní biskupka říkala, to, co vidí ona, když jsou pouče. My tam máme okna. My jsme první barák, který to všechno vidí. Já tam vidím každého šofera, který se tam jde vymočí, který se tam jde vykálí. On se jim neotočí. No to je něco strašného. My tam máme kaštany, on se nám tam postaví kamion, my máme tmu. My máme pořád tmu v tom baráku. To je tak nehodnocený barák. Kolik nám dá vůbec na elektřinu? Protože prostě, proč by tam bydleli s dětmi? My ho nemáme dostavěný. Proč? Proč mám dotovat peníze, když já ho ani pak neprodám? Já pak umůžu prostě nedodělaném baráku, protože je znehodnocený abnormální. To jsou bakalovi tak tady. A každý na nás sám kašle, každý. My jsme konec světa, ta myslivecka. A už jsem tak rozčilena, že jsem se tak nerozčilena dlouho. Právě proto. Opozice by měla s náma víc jednat, aby měla o čem psát. A věřte, že budete mít o čem psát. A každý nám říká, to není naše, kaštany nejsou naše, cesta není naše, průmyslová zóna není naše. Tak co tam je vaše? Já jsem tam byl. No. Pane Sitko, přiznáte, že jste tam byl s náma. A i pan Absolut přiznáte tam byl. To? Pan Absolut, ten byl jak partizán. Vy jste viděl, co tam je. Kamiony. Já mám v obýváku výfukové plyny prostě z kamionu, vysokozbytný, cinkání, lešení, no kde jsme? My se na ně šáhneme. Vy jste nám znehodnotili totálně jako území, to s Bakalou jste tak za dobře. Já jsem Bakalu v životě neviděl a nikdy jsem s ním nejednal, ale já se... Já se ještě vrátím k panu inženýru Malotovi. Ono víte, že chlap by se měl postavit k problému a mluvit pravdu. A pane inženýre, projekt potoční skysnul vůči vaší chamtivosti, kdy jste požadoval po městu za to, že tam bude odvodnění celé té oblasti, ještě věcné břemeno za 18 000 korun. Na tom to skyslo, a jestli můžete se zeptat kteréhokoliv úředníka ze stavebního odboru, co to bylo. Takže prosím vás, zkuste se zachovat jako chlap a říct tady pravdu. Dobře, já si myslím, že tady ta debata už se dostala do tady. Vůbec nevíte, o čem je řeč, nevíte, jaký zábor toho. My jsme viděli plány, to byla záležitost, kterou řešíme 5 let. A ještě jsme ji nedořešili, ale snad ji dořešíme. A pane Molata, vy jste byl udělal jednu věc, že vy jste chtěl po nás, aby jsme udělali precedens. Protože přijde pan Molata, bude chtít 18 000, přijde další, do komu spravíme příkopu a bude chtít další 35 000. Takže z toho důvodu rada ostoupila a vy se to svým způsobem hodil do patové situace. Já bych dala další přednost a myslím si, že se hlásil pan Tvardek. Ale já ho vidím pana Tvardka tady. Já jako a starší má přednost. Pane Tvardku, dejte mu mikrofon. Tak jak to říkal pan ten, na pochodu. Skutečně nic jiného nejde vžít. Slyšeli jsme tady plno invekty, ať už pozitivních, tak převážujících negativních. Já bych doporučoval, aby na základě zápisu, poněvadž nikdo tady nemá to napsané na papíru, co vlastně by mělo do usnesení přijít, tak aby na základě zápisu se vytvořil prostě nějaký seznam jednotlivých bodů a občanům odpověděl, jak bude věc řešit. To je jedna záležitost. Druhá záležitost. Druhá záležitost je,
týkající se mé připomínky, ovšem tak jenom ústní, kterých se týkala předsedy kontrolního výboru, kdy prostě je známo a zvyklostí, že předsedou kontrolního výboru byl člen ne vládnoucí koalice. Dnešní stav je stále stejný, předsedu dělal člen rodiny paní Kapkové. Takže bych doporučoval opětně, jak jsem hovořil předtím, aby rada se znovu tímto problémem zabývala a navrhla zastupitelům eventuální změnu, nebo důvod, jak to bude řešit. A poslední, taková jenom připomínka, ne, toto ani připomínka není, ale byl tady zmiňovaný několikrát pan Pavlík jako komunista. Já říkám, že komunista, nebo ne, já říkám, pan Pavlík komunista není. Je sice pravdou, že je zvolený na kandidáce komunistické strany Čech a Moravy. To je, abyste věděli celou záležitost, která je tečka, jak chce to říkat, paní Faraško? Tečka.cz. Dobře, děkuji. Budeme se tím zabývat. Pána starostka. Já už mám odkrvenou ruku, jak v tom vrchní prchní, ale přesto jsem se dostal ke slovu. Prosím vás, já jenom velice krátkou poznámku k myslivecké. Mě ještě oslovil teda pan Ručka, který samozřejmě jinak tam bydlí moje dcera, takže o té situaci docela dost vím. A myslím si, že je úplně jedno, jestli opozice nebo zastupitele, kteří v současné, nebo zastupitele, tedy garnitura, která v současné době vládne. U nás samozřejmě máte dveře otevřené, mě už jeden z vás tedy oslovil, víceméně dva, protože pan soused mé dcery také. A já si myslím, že já jsem podal taky tedy mailem takový dotaz, kdy jsem chtěl vědět, co tam bude, bylo mi zatím z města odpovězeno, ale v každém případě se znehodnocuje ta lokalita pro ty lidi. Ale prosím vás, já bych se rád vrátil, a teď je škoda, že paní starostka odchází, protože jsem jí chtěl zrovna dát dotazy přímo teda na ní. Takže já předám, jestli můžu. Ano, jasné. Místo starosta. Takže dobrý večer, já mám dotaz, myslím si, že bude směřovat k panu Běhalovi, a to, jestli byla nějaká změna v projektu regenerace panelové sídliště Rychvald, konkrétně to parkoviště, co se tam teď udělá. Myslím tím od doby zadání, byl nějak změněný projekt? Ne. Ne. To znamená, že jako podklad pod tu dlažbu by měla být stále Čerkodrť. Vám na to přesně odpovím, protože tuhle záležitost má starostí paní Skutníková. A kdo tam provádí, prosím vás, dozor ke stavbě? Ona kontroluje. Protože byli jsme se tam podívat s jedním stavařem odborníkem, a místo Štěrkodrti je tam navážena obyčejná haldovina. Navíc v projektu mám tady i řez, projektovaná Štěrkodrť frakce 0,32. A tam je frakce 0,300, nejlevnější haldoviny. Jsou tam další problémy technické, ale navrhoval bych se sejít přímo u té stavby a ukázat
teda co tam všechno špatně? Nemám s tím problém, já to zítra hned prověřím. Jo? Takže se můžeme za váma stavit nějakou odpověď, jak to vypadá. Dobře. Určitě. Takže děkuju. Prosím, když to drží. Dobře, ještě někdo? Nějaký dotaz? Pan Vavřiček. Jestli to dovolíte, tak to se vrátit k té myslivecké, protože bydlím, nebo respektive bydlím nedaleko, ale naštěstí ne tak blízko, abych si netakoval hlavnou hlavu. Ale já ten problém tady vidím jakoby poměrně jasně. Já si uvědomuju, jaké asi jsou ty majetkové poměry, prostě ten prostor to bývalo, který na někomu patří, ten si tam dle územního plánu může s tím něco dělat a tak dále. Stavební úřad to pouze jakoby odsouhlasí, taky nemůže do toho mluvit a tak dále. Ale tohle je právě místo, kde by město mělo ve spolupráci s občany jakoby nabídnout pomocnou ruku, vytvořit něco, nevím, říkáme to nějaká pracovní skupina. Prostě pojďme se společně podívat na ten problém, co všecko, jaké právní argumenty můžeme mít v ruce, město, respektive úředníci, kteří ho tvoří a celý ten aparát, mají mnohem více možností než samostatní občané, kteří to musí velko těžko dohledávat. A je možné zkoumat, jestli tam nejsou porušované nějaké hygienické předpisy kvůli hluku, jestli ta doprava je tam opravdu zase podle nějakých jakoby správných směrnic. Pokud všechno tohle třeba budou opravdu v pořádku, tak zase město dále může se bavit, OK, jak třeba to tam těm lidem jakoby zpříjemnit, třeba ty silnice nějak posílit, rozšířit, nebo nějak, jestli máme páky na to, tam prostě zamezit průjezdu těch nákladních vozidel, odklonit je. Tohle právě není problém o tom, že nám zákon něco nařizuje. To je problém, že my něco chceme vyřešit. On je o to horší, protože se nemůžete ničeho držet, musí se na tím sednout a něco vymyslet a probrat. To je podle mě to, co po vás jako ti občané patrně chtějí, díky tomu, že jsou, všichni to chápeme, v tom eminentně angažování, tak je problém s chladnou hlavou. A to stejné platí z vaší strany. Já tomu rozumím, že se bráníte, že majetkově s tím město nic nemá co dělat a tak dále a se s tím. Ale občané vás tady žádají v podstatě jakoby o pomoc, jako orgán, jako množinu odborníků v těch právních oblastech a tak dále. Jakoby postavte se dohromady před ten problém, zkoumejte ho, co tam můžete vyřešit, případně jaké postihy pro ty konkrétní škodivé vlastníky a provozovatele té dopravy můžete zavést, případně co dál s tím dělat. Nenechte to jenom v tom, že se tady prostě pohádáte a řeknete oprávněně, že nikdo nic nemůže, protože tam nikomu nic nepatří. Jasně, to je dobrý výsledek, ale ničemu to nepomohlo. Zkuste si domluvit nějakou schůzku. Paní starostka poměrně často, mám pocit, píše těch článků, že má kancelář otevřenou a tak dále. Domluvte si nějaké pracovní schůzku, zkuste si prozkoumat, které všechny věci můžete v této oblasti dál udělat, abyste tu situaci tam nějak zmapovali, vyřešili a tak dále. Nenechali to jenom na tom, že si posíláte úřední dopisy, 30 dní čekací lhůta a tak dále, nic se nevyřeší. Tohle je věc, kterou musíte vyřešit, protože chcete, ne protože musíte. Pan starostka. Já bych si tedy dovolil pokračovat v tom příspěvku. Já se prosím vás vrátím k časopismu Náš Rychvalt a tyto konkrétně dotazy na paní starostku Kapkovou, kdy napsala teda, že Náš Rychvalt píše, co není pravda. Já bych se chtěl zeptat, jestli je pravda, že se členou komise stala vaše dcera? Je to pravda nebo ne? Moje dcera tam je už třetí volební období. Ano, ale nebyla tam a přidala jste jako šestého člena, není na tom žádná věc. Já jsem to vysvětlila docela dost jasně. Že jsme možná angažovaná rodina, protože se v té politice pohybuju od roku 98, sestra ještě o něco déle a tak dále. Vždycky jsme chtěli pracovat pro město, aktivně pracovat pro město, dělali jsme to rádi. Měli jsme plno nápadů, které jsme tady udělali.
Je pravda, ano. Promiňte, já se nedám na to. Vy jste ani pan Pavlík, ani pan starostka v komisích nikdy nepracoval. Pana Pavlíka jsem potkala poprvé na týden před volbou starosty. V listopadu vás znám jako ze restaurace Silmy. Já se neptám na to, jestli jste angažovaná rodina nebo ne. Já se ptám, jestli to je pravda nebo ne. Čili je to pravda, že pan Skřížela je zvolen předsedou kontrolní komise. Je pravda, pan Tvardek dokonce to ukázal, že není. Čili podle mě si trošku rodinkaříte a berte si to, jak chcete. V dalším, v našem zpravodaji, tedy rychvalském zpravodaji a potom dokonce i na Facebooku v Parlamentních listech, jste uvedla, že za 3 měsíce, které jsme tam seděli my, se nic nedělo, že jste tahala něco ze šuplíku, z mrazu a tak dál. Prosím vás, školku Václav, jak potom píšete, teda už si ji víceméně považujete za svůj úspěch. Já jsem tam byl osobně, když jsme přehazovali stěny a říkali, co tam bude a nebude, a může mi to tady potvrdit pan Běhal. Další ty věci, jako DPSK, byly dělané zase za nás, bohužel proběhlo výběrové řízení, které nebylo dokončeno z toho důvodu, že nám všechny 3 firmy odmítly, což se vám stalo na té tělocvičně také. Takže, prosím vás, považujeme to za vyloženě útok teda na nás a myslím si, že sice byli jsme tam 3 měsíce, ale určitě jsme se tam neváleli. A já vám teda předám otevřený dopis, který samozřejmě zveřejníme, a já ho přečtu pro obyvatelstvo, které se eventuálně podívá na video, je velice krátký. Takže vážená paní starostko Kapková, v srpnovém rychvalském zpravodaji a Parlamentních listech jste uvedla, že město nefungovalo a nic se až do vašeho návratu nedělo. Vše, co jste pak vyjmenovala, kromě taxi, bylo plánováno a připravováno za období působení minulého vedení. Ve zpravodaji, který mimo jiné stojí poplatníka okolo 400 000 Kč ročně, má být apolitický a má sloužit výhradně k účelům informačním a sdělovacím lžete. Použila jste ho k účelu sebechvály, jak je zvyšování své politické prestiže na úkor radních a bývalého řádně zvoleného vedení města, kde vlastně občanům podsouváte, že jsme tam nedělali vůbec nic a nebýt vás, tak město nefunguje. Považujeme to za urážku a žádáme v nejbližším čísle veřejnou opravu. Takže děkuji, předám. Já na to teda budu trošku reagovat a jenom z toho důvodu, že DPS byla dávno dohodnuta v listopadu, ještě v říjnu v roce 2014, že se to bude opravovat. Bylo to na dotaci. Mateřská škola, to jsem předjednávala s paní ředitelkou Vancovou, že se bude opravovat, pokud jsme udělali zateplení a ty zateplení šlo za naší éry, že budeme pokračovat a udělat vnitřky. Chceme pokračovat, jdeme dělat parkoviště a možná se nám podaří udělat i zahradu na mateřské škole Václav. Tohle je na doplnění. Takže vlastně všechno to vždycky pokračuje a vy jste řekla, že my jsme to zamrazili a nedělali nic. Pane starostka, prosím vás, technické v branži se tomu říká to, co předvádíte, entropie, to je naprosto zmařená energie, ekonomicky bych to ještě nazval bez jakékoliv přidané hodnoty. Vy přece pro Boha sám dobře víte, že všechny dotační tituly, které pak pokračovaly za vašeho 4měsíčního nebo 3měsíčního vedení, vznikly před volbama a byly takto schváleny. Tak o čem tady pro Boha mluvíte? A pokud jak tvrdíte, že to nezamrzlo, tak proč nebylo na březnovém zastupitelstvu schváleno rozpočtové opatření, kde by se spravovala školka, kde by se dělaly věci přístřešek na hasičskou zbrojnici, kde by se pokračovalo v opravě tělocvičny. Tohle jste mohli všechno už prosadit v březnu na zasedání zastupitelstva města. Já bych to, přátelé, vrátila k věci, protože tohle handrkování je na tržišti někde tam. Já bych to vrátila na tu mysliveckou, relativně si to umím představit, ale dala bych návrh, aby se to hnulo kousek dál, je-li možno, i když už v podstatě jsme za posledním bodem. Ty, co tam bydlí, by měli vědět, nakolik může město vůbec do jejich problémů, vzájemných sporů a celé věci vstoupit. Ono to nefunguje tak, že město tady je taková deus ex machina, co se komu kde stane, vstoupí řeči. To nejde. To město je bohužel vázáno často velmi pitomými zákony, o tom já nepochybuju, o tom se ubezpečujeme každý den. Bylo to tak dřív, ale to jsme byli ticho, protože bychom špatně dopadli. Ono to občas pokračuje, ale teď můžeme ta ústa otevřít a to je dobře. Já bych navrhovala, aby město se svým právníkem se sešlo s dvěma občany, kteří to tam zastupují, a právník, aby jim naprosto věcně řekl, do čeho může město
vlíst a zastat se občanů, co tam bydlí a do čeho, bohužel v rámci toho, že je právní subjektivita, on jako soukromý, kdyby vám tam dělal cokoliv, tak to jako když vedle vás nastěhují někoho, kdo .cz. Ale měli byste vědět, do čeho město může vstupovat a nemyslet si, že to město může úplně všecko. Nemůže skoro nic. Ale to nevíme, jenomže on se mi nevyjádří, co nám může. Tak, proto navrhuju, aby se do, a teď datum, ono je dobré vždycky každé usnesení datovat, aby se do, já nevím, 30. tohoto měsíce sešel právník městského úřadu s dvěma vámi a řekli, do toho můžeme vstoupit, do toho nemůžeme vstoupit. Abyste věděli, na čem jste a co město může. Protože pak se předejde tomu, že budete myslet, že tam je korupce a že na ty slova bych byla opatrná, protože ne, že by nebyla, ale krutí brko, abych musela potom vědět, že mi něco dali. Nikdo mi nic nedal. Tak, ne, ale navrhuji to teď úplně vážně, abych to odlehčila. Kdy, dokdy se sejdete a městský a právník by měl říct, tohle nemůžu, tohle nemůžeme, ale tady to tak, jak pan Vavříček řekl, ano, v tom se vás městský úřad skrze svého právníka může právní cestou dobrat, ale bude to trvat, protože... No, ono, tak. Když to trvá tolik roku, tak to člověk vydrží, ale když toho někdo řekne, a když vám pořád někdo bude říkat... Tak já nemůžu říct nic, akorát to navrhnout, navrhnout a to usnesení je konec jednoduché. Do té se sejít právník městského úřadu. Ale říkali, že přijdou mě, čekáme a čekali jsme opravdu od rána a nikdo zase nepřišel, nikdo nezazvonil, nikam jsme nešli. Schválně byli doma a zase nikdo tak nepřišel. Teď je to na paní starostce, aby řekla ano s naším právníkem tedy a tedy, přijďte za jedem a podíváme se. Já vám teda... Na co budeme se hádat příště zase k ničemu. Návrh na usnesení je v jedné větě. Já teda můžu slíbit, že se tady s tou situací seznámím, protože nevím, jako... A proberu to s paní Odnuškovou ze stavebního odboru, plus se poptám opravdu právního zástupce toho, co z této situaci můžeme dělat. Tím pádem já si vás pozvu, pokud dáte tady kontakt, nebo s paní Odnuškovou, pokud jste v kontaktu, tak já vás potom oslovím. Usnesení od kdy do kdy? To fakt je lépe všecko? Do konce září. Napsat. To ještě. Pan Madovič. Rychlý dotaz. Pane inženýře, s hotovitelem toho parkoviště jsou služby města Rychval, ano? Takže než na paní Skupníkovou mohu položit otázku, byl bych na pana Kubaze. Jako hlavní šéf služby města Rychval, víte o tom, jaká se tam navaží frakce na to parkoviště? Spoustu s panem provádí ve 100%, když máme kránu, zítra se s panem Běhalem na to zajedne podívat a to aspoň řešit. Mohli byste nás přizvat, prosím vás, ke prohlídce? Nějakou hodinu, telefon určitě máte na pana Oprchalského? Že by to nemělo být problém, jo? Děkuji. Paní Kopčajová. Já bych nechtěla mluvit ani o myslivecké, ani o další věci, které se týkají stavebního úřadu. Já bych chtěla jenom použít slova možná pana Pavlíka, spekulace ohledně peněz pro spolky. Vy všichni dobře víte, kteří pracujete s dětmi, se seniory, kteří děláte akce pro další spoustu lidí, nejenom z Rychvaldu, ale z okolí, kolik to chce nejenom peněz, o kterých tady se mluví do kolečka, ale chce to osobního nasazení, osobní čas i vlastní peníze. Kdo jste se byli podívat na třeba akci děvčat na Senior dnu, který dělal Červený kříž, jaká úžasná akce to byla. Další akce, které jsme dělali my, nechci se chvalit, protože vy jste mě tady kamenovali. Chtěla bych vás požádat, že mě vždycky udivuje, proč se do těch spolků a těch dalších organizací strašně obouváte. My to děláme prostě pro vás. My to neděláme pro sebe. Já bych klidně mohla jít do kavárny a sedět tam u nevím čeho a nemusela bych se prostě tam někde honit po zahradě a tady běhat a prosit lidi, aby prostě tady vystoupili. Takže udiví mě to vždycky.
Ale přesto si myslím, že my všichni, kteří ve spolcích děláme, že bude pokračovat. Můžu, jestli já bych velice rád tady navazal na Mirku a i na to, co říkal pan Sitko ohledně nějakého promrhaného času a tak dál. Všechny peníze, které se, když budu mluvit jenom za ty sportovce, tak všechny peníze, které se dají z města, tak si myslím, že tam ta přidaná hodnota nebo to znásobení toho efektu je maximální. Představte si, že by město mělo provozovat 3 sportoviště a 4 tělovýchovné jednoty. A měli by tam být nějaký profíci kolem toho, ale se nedoplatíme. Žádných 800 tisíc korun, to by bylo 8 milionů korun. Jako, to je takový můj názor, to je jedna věc. A druhá věc, velice, tak jak to říkala Mirka, nevím, proč se do toho navážíme, já se teď navezu do úplně něčeho jiného. Mluvíme tady o tradičních rybích slavnostech, tak já jsem tu akci pojmenoval jako bezduchý konzumní mejdán s konzumací alkoholu. Tam jsou náklady, počítám hodně přes 300 tisíc korun. Jo? Tak 300 tisíc korun město vydá na půldenní akci. Tady takovou, ano, dělá se to jinde. Zvažte, kolik dáváme do těch spolků a je tam celoroční činnost, každý týden, jo, v těch dalších akce a kolik dáme tady do této akce a kolik to stojí, možná by to nebylo marné si to tak zvážit na nějaké místě. Děkuji. Tak jestli můžu. Já bych navazal tady na pana Adamčíka, co říkal, že 300 tisíc město dá na nějaké výslavnosti. Ale kdyby se v tom našem městě nic nedělo, tak bychom zase všichni nadávali, že se tady nic neděje, že tady není žádná kultura, že není kam zajít, že prostě tady nikdo se od nás nestará. A jezdili bychom do jiných měst, jezdili jsme do Ostravy, do Bohumína, všude jinde a tam bychom ty naše peníze utraceli. To je jenom panu Adamčíkovi, ale já bych chtěla říct, jak se tady mluvilo o těch spolcích. Samozřejmě spolky, žádáme o nějaké dotace, spolky dostávají dotace a ty dotace vyúčtováváme. Samozřejmě úplně přesně do puntíku musí být vyúčtovány, protože to si nikdo na krk nevezme, že prostě někde udělá nějakou botu. Ale nikdo už nevidí to, kolik vlastně ještě investujeme z vlastních kapes do toho, co děláme. Protože to není jenom o tom, že vy něco uděláte pro lidi, tak jako my jsme třeba Červený kříž dělali teď pro ten senior den. To bylo nespočet hodin času, ježdění, autem, telefonatu, volného času. A to nikde nedoučtováváme. To děláme opravdu pro lidi naprosto zcela zdarma, nezištně, bez nějakých jiných vedlejších úmyslů. Takže prosím vás pěkně, co se týče spolků, tak já bych tady apelovala na to, abyste nebyli na nás, co něco děláme, takhle přísní a chtěli opravdu nějaké, já nevím, co ještě po nás, nějaká vyúčtování, aby jsme ještě máčli po 4, že jsme vůbec pro město něco dělali. Takže to je jedna taková věc ještě. A další věc, je vás tady 15 zastupitelstvu. A já dnes dnešního posezení mám pocit, že je to útok na paní starostku, která přijala, možná dneska už toho lituje, že přijala zpět to místo starostky, kterou dělala předtím, a útok dvou osob. Proč neděláte něco společně a neútočíte tak mezi sebou? Já si myslím, že byste si sedli a vyříkali to mezi sebou, to, co je špatně, a netahali nás do toho všechny, jako ve městě, protože já vím, že je třeba být nějakým způsobem informovat o tom, co se děje, ale já si nemyslím, že se děje něco až tak špatného. Samozřejmě nevyjde každý každému vstříc. Totež jak tady na ulici Myslivecká zajímá je to samozřejmě, ale takových ulic je tady více, kteří chtějí pomoct po tom městu. A já věřím tomu, že to město se snaží. Já možná, že jsem naivní, ale já zatím vidím, že se to město snaží a že se snaží všichni. Tak prosím vás, kdo si tady řekl, že nestojíte za nic.
Já si to teda nemyslím. Já si myslím, že pro město se pracuje a pracuje se dost a že se to jenom nevidí. Děkuju. Já to zakončím. Já cestuju hodně po světě a můžu vám říct, že tady se mi líbí právě proto, že tady ty spolky pracují. A teď to řeknou Červený kříž, Bubenice, staříci, důchodci, já teď někoho zapomenu a zabijou mě. Hasiči, a ty ještě k tomu zadarmo, a to nic. Včelaři, protože abych na někoho nezapomněla. Jogíni, no jasně, ty by mě zabili dvakrát, ale oni jsou celou... Civilizační choroby, kostel vynechám. Víte co, buďte za to vděční, protože kdybyste to neměli, tak si vždycky nám až to, co chybí, blabla. Ale chci říct, 26. tady budeme mít světově proslulého francouzského hudebníka v našem kostele při svatováclavském koncertu. Opovažte se tam nebýt. Já tam nebudu. Já ano. Protože já mám 25, já mám přednášky po republice a paradoxně o rodině, dětech, promiskuitě, rozvodech, potratech pro římskokatolické mladé rodiny. A pak jsem na druhém konci republiky odhaluje Husův pomník. Štve mě to, ale já ty věci nějak nestíhám. Opovažte se tam nebýt, já tam dám listinu, kde se budou podepisovat, protože to bude úžasný zážitek. A taky by nebyl, taky by nebyl. Takže já paní Natkanské moc děkuju a nic, už pojďte dom, protože ještě pan starostka, ať řekne něco hezkého. Jo, ještě jsem chtěla říct, Darwin tvrdil, že lidi jdou dopředu vývojem druhu, vývojem toho silnějšího. No, už přišel jiný přírodovědec k tomu, že to tak není, to by tady nebyla ovečka. Ta nemá nepřítel a podívejte se, bez oveček neměli byste na sebe žádný hadr. Přišel na to, že ne konkurence a soutěživost, jak nám říkají Američani a jak i my, ne, ale spolupráce. A to se mi tak líbí, že to řekl Červený kříž. Spolupráce, takže se domluvte a pojďme už teď domů. Tak. Pani, pan starostka. Já jenom velice krátce, já jsem za tu ruku držel docela dlouho. Já když jste zmínila ty hasiče, prosím vás, já dám ještě teda takový dotaz, bych řekl na úředníky, kteří asi budou vědět o tom víc. Mě by zajímalo, jak vypadá vlastně to snížení té podlahy pro ten nákladní vůz, který má být tady nějakým způsobem dodán, jestli se na tom něco dělá nebo ne. A další věc by mě zajímalo, jak pokračuje nebo vypadá kanalizace, teda studii na novou kanalizaci, nebo víceméně studii, kterou jsme nějakým způsobem chtěli řešit kanalizování Rychvaldu, protože k tomu možná jste si všimli, v našem Rychvaldě se hodně lidí vyjadřuje. Takže tyto dvě věci, hasiči a ta kanalizace. Děkuji. Já si myslím, že pan zastupitel má na úřad dveře otevřené, tady ty informace mu každý podá. Já říkám, je to v jednání, jestli chcete, vám to už napíšu písemně. Já si myslím, že už dneska tady už toho bylo dost. Ano? Paní Muchová. Záležitosti chtěla poděkovat všem těm spolkům, které tady v Rychvaldě jsou a které tady hodně pro lidi pracují. A za svý vlastní osobu bych chtěla říct, co vyšlo v našem Rychvaldu, v občasníku, že prosím vás, mě nikdy ani nenapadlo, že bych chtěla dělat ředitelku zdejší školy. A to, co se teda šušká, to se opravdu, nevím, z jaké hlavy to teda vzniklo, ale já ráda učím a ráda vedu malé děti a opravdu nerada bych vedla dospělé a vůbec celou školu, takže to opravdu nemám takové ambice. Jo, to jen pokud mě teda nahrává pan Tvardek, tak hlavně pro mé kolegyně a pro širší veřejnost, která mě zastavovala a ptala se mě na tak tady toto, takže opravdu nemám ambice a v životě jsem takové ambice neměla, ani nechci to dělat. Můžete. Dobrý dotaz, dělá se projekt, doufejme, že třeba bude zařazen do plánu investic na příští rok. Samozřejmě, dělalo se to, čekali jsme, než bude hotový senior park a tak dále, tam nejezdí zase ty těžká auta, pracuje se na tom. Takže jak to vidíte do budoucna, kde by se mohlo začít pracovat? Já nebudu nic předbíhat, ale kdyby to vyšlo příští rok, léto, podzim, tak by to byl úspěch. Můžu se zeptat ještě? Prosím.
ty zkrašky vrve, hlavně silnice. To by se vyřešilo asi přitom. Ale to je nemluví. Dobře. Tady hrozí infekce. To nikomu nezajímá, že to tam stojí, je to takový humus a lidé kolem toho chodí a skrví. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli vy jako vedení víte o tím problému, na myslivecku. Jak dlouho o tom víte? Já se přiznám, já jsem to tak zaslechla, ale já o tom fakt, jako já si teď zjistím všechny informace. Ale víte, že to se už táhne od loňského roku? Se už táhne od loňského roku z toho důvodu, že nám pojišťovna nechtěla pojistit dům, že tam byly staré zrostlé stromy. Byly na elektriku. Já říkám, nebudu tady zatěžovat ostatní. Vedení města na jednu věc upozorňuje. Protože jsem, když chodím, tak se všímám, a je vzduch. Když chodíte kolem pamětní zdi pod kostelem na Polsku, už jste se všimli, jak tam vypadají kameny z té zdi, co se týče té zapračce, naproti drobný provod. Tyto kameny, když spadnou do toho žlabu, kde se to čistí neustále, protože je to jistý uspadne, tak to někdo vyhodí a tyto kameny už v životě nenajdete a jsou to perfektně opracované kameny, které už nikde nesedněte, je to takzvaný šedíč. Jo? Měli byste se taky na to podívat. Dobře, děkuji za upozornění. To jako je docela dost důležitá informace. Kdo se ještě hlasil? Pan Fadek. Já nechci být poslední diskuze. Ale musím říct, že si vynakládám to, že v minulém období jsem poměrně málo diskuzoval. A to nevadí, berte to tak, ale chtěl bych se podívat na oblast sociální, zejména bych chtěl zareagovat osobním pohledem na diskuzi, která tady byla týkající se horníků. Prosím vás pěkně, já nezamítám žádnou profesi. Každé zaměstnání má svůj účel a svůj přínos. Tento region je regionem prakticky, kde převažuje těžký průmysl. Jsou to hutníci, ale je tady celá řada horníků. Proto bych chtěl panu Pavlíkovi a panu Zavřičkovi sdělit, že tito lidé denně nasazovali své životy, poněvadž svět dolů každý den je kus odvahy a kus chlapské práce. Proto si myslím, že to vyjádření jejich beru jako opravdu takové znevážení významu pracujících. Těžce pracující. A .cz. Tak, já si myslím, že bychom tady to zastupitelstvo mohli ukončit. Děkuji všem za pozornost, za účast, za přípravu. A já si myslím, že do dalších troch let nebo do dalších měsíců už trošku pozitivně a spolupracujeme. To bych si moc přála.